Asistentka Petra. Petro, ještě chlebíčky. Ze studia Games.cz se vám hlásí Fight Club číslo 83. Společně se mnou tady sedí Martin Bach, vlastně poprvé od E3. Dobrý den. Lukáš Grigár, naše spojovatelka. Čau. A speciální host Petr Kuba, šéf vývoje Genetické zahrady 2. Čau, Petře. Ahoj všem. Lidi se na tebe dívají tamhle, takže jako vždycky připomenu, že se na nás můžete živě dívat na Aunt TV, anebo si nás pak můžete poslechnout ze sestříhaného záznamu, který se objevuje na Games ve čtvrtek. A ať už nás posloucháte z MP3, anebo tady právě v tom živáku, tak dneska uslyšíte samozřejmě o Genetické zahradě 2, potom o tom, jak Botanicula zachraňuje jeho americké pralesy, o možných specifikacích další konzole od Microsoftu a o jednom takovém zajímavém kickstarterovském projektu. Hned skočíme na ten rozhovor, ale ještě předtím si uděláme takovéto servisní okénko. Martine, co nás čeká a nemine na Gamesech? No tak teďko na nás hlavně čekají a neminou články a videa se trojky, že jo, který tu jsme tady slibovali minule, nebo kluci to tady slibovali minule. Natočili jsme tam několik, nebo a sebrali jsme tam materiály k několika desítkám jako článků a postupně to bude teď vycházet. Zajímavá byla určitě návštěva Briana Farga, že jo, kterou jsme absolvovali vlastně až po E3, až ten další týden, protože jsme tam s Pavlem ještě zůstávali. A možná to mít rovnou dotaz takový zvídavý, no. Jenom stručný. Lidi se velmi podivovali nad tím, že jste tu hru přece nemohli vidět v pohybu. Mohli byste říct, no. Jestli jste ji viděli nebo neviděli? Viděl, jako, že se tam o tom jako spekulovalo. Viděli jsme to, jak to dělají, a přitom jsme viděli i prostě nějakou, jakoby dá se říct, obrazovku z té hry, která ale samozřejmě je v takové rozpracované fázi, že prostě těžko to nějakým způsobem posuzovat, jo. Ale prostě viděli jsme tam grafika, prostě něco normálně už jakoby, kde byly postavičky, no. kde byla nějaký monstrum z té hry a takhle, kde bylo nějaký prostředí. Takže jako to jsme tam viděli, je fakt potřeba říct, a to, co tady říkal Dan minule, to je pravda, jo. Oni na tom dělají 6 týdnů, jako na té hře, nebo teď 7, že jo. Takže samozřejmě prostě nemají hotovýho skoro nic, ale vzhledem k tomu, že používají Unity Engine, tak je tam prostě spousta věcí, které si můžou jakoby vypučit, které už jsou hotové, takže vlastně i v relativně krátké době se dostanou do fáze, že už jakoby je tam něco vidět, že jako nevidíš jenom řádky prostě v kódu. A viděli jsme spoustu artworků a spoustu prostě nějakých návrhů, které oni tam jako řeší, takže viděli jsme toho relativně dost na to, že ta hra je 6 týdnů ve vývoji. Jako. A vyjde z toho teda, to je prostě potřeba říct, už to tady říkal Petr minule, myslím, vyjde z toho nějaká reportáž a dva rozhovory s Brianem Fargem. Jako, no. Já nevím, jestli prostě, jak na to je Brian Fargo působil, Pavle. Jako, jestli... Bylo příjemné vidět jako... člověka, který kdysi byl šéfem velké společnosti, zakládal Interplay a potom pracoval pro velký producenty a opravdu přichází z toho velkého biznisu s hrama, jak šéfuje malému projektu o asi 7 lidech a hrozně si užívá tu informační svobodu, kterou má a nemusí se držet zpátky, co se týče jakoby odpovědí na to, o čem vlastně Wasteland bude, nebo ukazování. To by se u žádného jeho předchozího projektu, samozřejmě Hunted, jako teď bylo, nebo i ty Bard's Tale, nebo předtím jako ty věci, který dělal, tak u takového projektu by se to nestalo, protože vždycky by tam byl nějaký PR, nebo vždycky by tam byly nějaký ty podepisovat, jako že jste nic neviděli, nebo můžeme vám říct jenom tohle, nebo můžeme vám říct jenom tamhle to. Počkejte si ještě 3 měsíce, než vám sdělíme nové informace. Tak to u toho Wastelandu nemá a bylo vidět, že to jako bere hrozně pozitivně, no. Že může mluvit na plnou hubu a dělá to. No, bylo vidět, že to tam asi podobným stylem jako řeší úplně všichni, jo? Že prostě najednou děláme hru jako jenom fakt pro fanoušky, můžeme úplně srát na to, prostě se si o tom mysleli všichni ostatní a tam byla prostě jedna docela dobrá věta, kterou on tam říkal, že jim to jako poskytuje i takový jako alibi, jo? Jakože
prostě když on řekl, no ty tam bude mít nějaký prvek a když nám prostě 95% lidí řekne, že to je dobrý, jako, jak si pak může nějaký novinář dovolit napsat, že to je na hovno? Jako, kdo je, že si může dovolit napsat, že prostě tohle je na hovno, když se to 95% našim fanouškům líbí a my to budeme vědět ještě předtím, než to do té hry dáme, že jo? Nebo než prostě ta hra vyjde. Jako, v tomhle tom směru si myslím, že on má jako takový pocit, jako vyjebal jsem jako úplně ze všema, jako, což je docela zajímavý. Jako. A ještě k tomu, jak působí, tak on je teda, i když se na fotkách nezdá, tak naživo je velmi charismatický a dovede okamžitě odpovídat a vlastně dobře odpovídat. Jo? Cítíš z něj toho profesionála, že to prostě není hejhula, který se rozhodl, jestli udělá hru přes Kickstarter. No a ještě, tak to Martin říkal, že to vyjde, a ještě jedna věc, kterou bychom tady měli zatýzovat, tak je Diablo 3 videopodcast. Speciál, jak byl vlastně Mass Effect speciál, který si dělal ty, Pavle, respektive teda Martine. A jak na vás koukám, my zpíváte trošku dohromady. Jsme si podobní docela. No. Tak vlastně tohle bude další Fight Club speciál, točili jsme to jakoby zvlášť. Byl tam, to můžu asi říct, kdo se to účastnil. No, že? Určitě, byl tam, byl to takový hodně multiplatformový, co se herních časopisů nebo herních médií týče. Intermediál, děkuji za to slovo. Protože tam je Radek Friedrich z Levelu, Honza Vrobel ze Skore a pak tam je náš takovej games fanatik Alan Weiss vo fanu. Docela se kucí rozkecali o Diablu, takže to bude takový jako zastřešení asi tohohle fenoménu u nás na Games a dneska to budu vlastně dostřihávat, takže myslím si, že ještě do konce týdne bys to měl objevit. To ještě pořeším tady s panem za plentou. No, já myslím, že to je asi... Už mi nic nenapadá. Dneska, tak přejdeme na ten rozhovor. Dneska si budeme hodně povídat o nezávislých hrách, nebo o hrách, které nemají ty multimilionové rozpočty. A to je důvod, proč je tady Petr Kuba, který šéfuje vývoj Genetické zahrady 2, což, jak jsem zjistil, je hra, která navazuje teda na původní záležitost, která vyšla před několika lety. 2009. A ty si, Petře, vlastně před několika dny sehnal investici v pořadu Den D 200 000 korun, pakliže jsem to dobře pochopil. A když jsi šel do té televize, když jsem tam zavolal, byl to prostě takový jako v podstatě už zoufalý pokus, jak sehnat aspoň nějaký prachy na dodělání té hry, anebo si tam šel jako sebevědomě s tím, že jim nabízíš něco, co oni nemůžou odmítnout a co ti prostě zaplatí? Já tě určitě jen dřív opravím, že to bylo 300 tisíc teda jako získaných nakonec. No, výborně. Takže my jsme chtěli jako 200, vyhandlovali jsme 300. Ten cíl nebylo nějaký, že bychom tam šli z nějaký krize, to už vůbec ne. Jako. Dalo by se tam říct, že jsme šli, aby jsme se nějak rozšířili v obzor a v případě, že se povede, protože všichni víme, jak drsný to tam je, tak v případě, že se povede a to nakonec se povedlo, což jsme ani nedoufali, tak nakonec to dopadlo dobře, jo. Ale říkám, spíš jsme tam šli, že bychom si říkali, tak když už jako to nepůjde tam, tak třeba nějakého investora seženeme jinde prostě, jo, že se nám někdo ozve. Pravdou je, že ten efekt to mělo hodně pozitivní i celkově do úplně jiných jakoby, lidí, kteří se nám nakonec ozvali, byť jsme se třeba teda s investorama domluvili. Mm-hmm. Hele, bavili jsme se tady o tom Fargovi a Kickstarter, to je obecně taková jako velká věc, kterou používají prakticky všichni, kdo můžou jako teda mít adresu v Americe a nějaký ten bankovní účet. Přemýšleli jste jako v tomhle směru, že byste použili Kickstarter na vydělání peněz? Hele, takhle... My tam máme už založený v podstatě účet, jo. Jakoby, ale ten není aktivní. Takže, ale vzhledem tomu, že Patrik, grafik, že jo, kolega, tak žije v Americe, tak ten účet jsme založili jakoby na něj. S tím, že jsme ho nespustili, protože v Americe ta hra naše, ani GZ1, ani GZ, jakoby Genetická zahrada 2, nejsou známý, že jo. Teoreticky říct, zatím nebyli ani v Česku, jo. Jako byli na té menší free scéně, prostě, která si žije svým životem. Takže ten Kickstarter tam máme, ale spustíme ho tehdy, až vypustíme Genetickou zahradu jedničku v anglické verzi, tak aby jsme nebyli prostě závislí na těch investorech, tak nám to i trošku pomůže prostě v tom, že až budeme mít tu verzi, tak tam pustíme
sbírku na dabéry přímo sehnat jakoby investici jenom na ten samotný dubbing, ne na nějaký dělání hry, aby jsme sehnali investice na tu dvojku. S dubbingem vám tuším pomáhá ta Perla Group, že jo? Nebo ale Perla Group to byla, oni se rozdělili, aha, takže aha. Dneska už vlastně nám pomáhá Pro Phoenix dubbing se jmenujou. Tam jsou výborní lidi, ať už prostě kluci, holky, jako super, takže tam s tím pomáhají, bez nich by to byl obrovský problém ten dubbing, jako finančně třeba to by prostě bylo nereálný. Hele, já myslím, že ještě ke zvuku a k hudbě se určitě dostaneme, protože jsem viděl z těch ukázek, tak to je část hry, která je velmi dobře zmáknutá. Ale říkal si, že ta genetická zahrada tady u nás jako není moc známá, že je to jako na té scéně, která si žije vlastním životem. Tak o čem ta hra vlastně je? Ta hra je o, když bych ji vzal jakoby... Žánrově třeba. Ano, přesně tak. Když ji vezmu technicky, jakoby kam si hráč má zařadit, tak tou inspirací nám bylo, dejme tomu Metal Gear Solid, Resident Evil 1, 2, tadyhle ty starší hry, jo, kdy ten hráč má inventář, z něj používá předměty, je to respektive akční adventura, kde potom získá zbraně, takže jdeme nějaký jakoby příšery a to. Ale ten základ je jakoby 2D akční adventura viděná z vrchu. Pohodě. Já jenom takhle vlastně, kdybyste na Petra měli nějaké otázky už v průběhu tady toho vysílání, tak se asi ptejte, že jo, Lukáši? Ne, schovejte si je na dotazy. Takže se neptejte. Vzhledem, jak tam probíhá ten chat, žádná otázka nevypadne. Ale už si můžete rozhodně promýšlet. Takže je to, řekněme, stealthovka nějak jako v podobě prvního Metal Geara, nebo toho druhého, nebo který byl ten 2D. Já to ještě rozeberu přímo tu hru, když už dejme tomu to technický zpracování, tak ty vezmu, jakoby, co hra obsahuje jakoby po té stránce toho. Ta hra je, dejme tomu teda akční adventura, z prvky ještě hororu, jsem zapomněl podotknout, jo, že dejme tomu kombinujeme i tady ten žádr. Když hráč začne, je to, ujme se role Alexe Borna, který je jakoby ta naše hlavní postava. A v jednice ten Alex navštívil komplex, který se jmenuje Genetická zahrada. To bylo v tom prvním dílu, seznámil jsem s profesorem Rostovem a o tom je celý ten první díl. Druhý díl je už o tom, že to pokračování nezávislí na prvním a... Zase. A ten druhý díl je v podstatě o tom, že hráč přijde do komplexu navštívit profesora, který je v nesnázích, a ten jeho komplex přepadla určitá skupina a chtějí ukrást jeho jakoby výzkum. A od toho se odvíjí potom celá hra, to je jakoby celá ta první zápletka, kdy ta hra potom hráč, jsou tam je to postavený, začíná se, dejme tomu, na stealth části, pak dejme tomu je strašidelná část, pak zase přichází stealth část, pak dejme tomu je nějaký příběhový resume a vlastně ta hra v tomhle tom gardu, dejme tomu podobnému Resident Evilu nebo Metal Gearu, garduje až k nějakému velkému finále. To samý, že jo, my to neukazujeme nyní, že jo, jakoby v těch trailerech nebo těch upoutávkách, ale je to hodně založený na příběhu, na zajímavých postavách, na zajímavých charakterech a stejně tak na zajímavých příšerách. Mm-hmm. A tady bych zase možná se vrátil k tomu, co jsme zmínili před chvílí, k tomu zvuku a k té hudbě. Třeba z těch ukázek, co byly v české televizi právě v tom dni D, tak to působilo dost jako úžasně. Jo. To jsem skoro chvíli mi dalo práci rozlišit, na co se to vlastně dívám. A když jsem teda pochopil, jako jak to top-down funguje, že dlouho jsem to neviděl, že je to ta vlastně 3Dčko, který je takhle jako nachlopený, tak jsem poslouchal tu hudbu a byl jsem z ní úplně teda jako odvařený. Tak jakou důležitost tomu přikládáte v rámci toho zážitku? Absolutně obrovskou. Jako jo. Já když to vezmu, tak my jsme si, nebo říkal jsem si, tu hru děláme, když dělám hru, tak tam si dá nějaký zážitky, protože hra je vždycky o emocích. Že jo. Takže jsme si sedli, řekli jsme si, jaký si uděláme, že tam máme určitou atmosféru, tu tam musíme dostat a musíme přesně, takže Tonda Charvát, který skládá hudbu, tak vyloženě se přesně specializuje na jednotlivé části hry, vyloženě na cutscény, vyloženě na herní jakoby obsah a vyloženě všude skládá přímo hru šitou jakoby na míru té dané situaci, která tam je, ať už to je hororová část, nebo je to steel část, nebo je to v podstatě, nebo to jsou části, které souvisejí vyloženě s příběhem, co se tam děje. No a mohly by se taky změnit ty zvuky jako toho dušení nějakého vojáka. Zvuky, to je taky, zajímavý, protože já jsem jako na začátku si musel pořídit mikrofon a zhruba 90% těch zvuků je prostě vložen nahraný, že to nahráváme originál. Jo. Takže já to jsou jako taková zajímavost, třeba si vytáhnete pytel cementu jako do patra a do něj bouchnete a to je v podstatě zvuk, který ten hráč nakonec slyší při úderu. Vzhledem tomu, že se člověk musel naučit, že jo, veškerý programy, které s tím souvisejí, aby to pak jakoby upravil, takže
zvuky jsou vyloženy. 90% je tak zhruba vyrobených, zbylých 10 mi poskytl člověk, který pracuje v rozhlase. Mm-hmm. Jo, že prostě jako by to byly jeho nahrávky, které on používá jako podkresy ke svým reportážím, tak říká, hele, já vám to prostě nechám, použijte to, a takže to... Je to zajímavé, když to člověk vyrábí hlavně. No, když to takhle vyrábíte, vy jste teda nezačínali úplně na zelený louce, ale jak váš tým funguje? Jako kolik je tam třeba lidí, kteří se tím fakt živí? Jako dá se tím? Živíte se tím? Nebo takhle je to full time? Já se tím neživím, já jsem úplně z jiného oboru. Pro mě to je jakoby nějaký třeba cíl dostat se do toho herního průmyslu. Živí se tím Patrik Špaček, který je grafik, animátor, a to je v podstatě profesionál. Ten dělal od Mafie na českých hrách. Mm-hmm. Mafie, tuším 7 dní a 7 nocí. Teďkom nyní je v Americe, dělal třeba v High Voltage ve studiu, takže to je vyloženě profík, který jeho přístup je v tomhle tom výborný. A Tonda Charvát, který dělá hudbu, my jsme jakoby tři na to, tak to je vlastně, dejme tomu, já bych řekl, že je těsně před začátkem kariéry profesionálního, protože třeba už skládal pro divadlo a prostě pro podobný jakoby věci a pro podobný akce, takže ta rozdíl má taky obrovský. Pořád se o tom dále teda přemýšlel jako o skupině lidí, kteří chtějí udělat hru, aby prostě udělali hru a měli z toho radost. No, tak asi určitě, jako v základu to je hlavně o tomhle, že jo. Člověk jakoby odmala, že u těch her je, tak ho to baví a říká se, abych to chtěl dělat. Samozřejmě, když to potom člověk dělá, tak jako těch nástrah je tam obrovský množství. Hele, plánujete tu hru teda expandovat i do zahraničí, už jakoby v den D, kdy to vyjde u nás? V ten samý den určitě ne, protože my jsme se účastnili IGF, tuším 2010. Říkali jsme si, jak se vám pošle, když tak zjistíme, co je špatně nebo to. A no, to je teda nepřekvapivý, ale špatně byl zrovna kompletně překlad a kompletně dubbing. Oni nám prostě poslali potom, jakoby, poslali nám, že jo, dejme tomu nějaký to jejich hodnocení, říkají, hejte, máte výborně gameplay, máte výborně jakoby technické zpracování, ale prostě dubbing a překlady jsou šílený. Pravdu je, že se to prostě dělalo za 14 dní a to se prostě nedá takhle udělat, to se musí fakt udělat s dobrýma hercema třeba. To je taky zajímavost na tým jako indie scéně, jenom že my jsme si říkali, teda, jak to uděláme, tak jsme viděli v jedné hře, taky menší, že tam měli super hlasy, super prostě, tak jsme tomu člověku napsali do Ameriky a on říká, hele, šel jsem v New Yorku prostě do divadla a našel jsem si herce, každému jsem dal $50 na hodinu a šli jsme dělat dubbing. Takže v podstatě jakoby, ono i ta indie scéna trošku si funguje svým životem, že si dokáže poradit vždycky prostě v takových těch jakoby věcech, jak ty věci vyřešit. No. Takže třeba takhle předpokládám, že vydáme českou hru, v české lokalizaci a prostě potom se budeme starat vložit o anglickou verzi, aby ta verze byla perfektní, aby jsme nedopadli nějakým způsobem, že je něco špatně. Plánujete i distribuci jako skrz krabice, nebo bude to jenom digitální? To je ta distribuce, my jsme se jako inspirovali, že jo, Amanita designem, že jo, jakoby studiem, který vydalo ať už Machinarium nebo Samorosty na dejme tomu, na CDčkách. Nám to přišlo strašně super, jo, protože já třeba osobně kolikrát jsem si koupil hru, že jsem si šel pro rohlíky a prostě tam byl třeba Polda, že jo, tak jsem si ho přinesl domů. A stejným způsobem jako nám přijde ta distribuce jako rozumná za opravdu malý peníze, aby to toho hráče nestálo moc, protože my jsme nějaká bohatá země. Takže mi to přišlo tohle jako. Takže jako po trafikách, jo, to chcete. Ano, normálně po trafikách prostě cena, já nevím ještě prostě, kolik to bude, kolem 100 korun nebo maximálně 150, jakoby, nic to prostě nevím. A to vám vydává nějaký jako vydavatelství? Nebo jak se jsou na to přímo, jakoby, jsou na to distribuce, kdy ty si třeba můžeš zadat výrobu někde solo a pak to ty distribuci dodáš, s tím zavřeš smlouvu, ale je ta jedna ta část, že jo, druhá třeba s Lukášem Macerou, že jo, jsme to probírali, protože dělají, že jo, ten, jdeme tomu server. Určitě se na nás dívá teď, to můžeš zamávat. Ten server, dejme tomu bez ochrany, že jsme to i nějakým způsobem už se o tom bavili, že by to taky bylo třeba reálný. Jo. Mm-hmm. A do zahraničí nepředpokládáme žádný, do zahraničí to bude v podstatě jenom digitální podoba. Hele, takhle, když se bavíme o těch věcech, jaký byly celkový náklady teda zatím na ten vývoj? Protože jsi třeba v té české televizi říkal, že engine stál 500 korun. Což jsem stejně jako ten pán, který se na to ptal, tak jsem v tu chvíli jako udělal, cože, jenom 500 korun? Co to je? Ten engine... Tak jestli to tam nebylo 500 tisíc? Ne, tak jako na samotný engine to je snad na tom úplně to nejlacnější. Aha. Je to game maker, že jo? No, to je potřeba říct. A lidi se na to mimochodem tady teda naráželi už několikrát, jestli je to celý dělaný v tom game makeru, jestli to stačí na tak komplexní nebo na tak vymakanou hru. Stačí bez problémů, protože musíte se podívat, že třeba, když se vezmete PlayStation starý tu jedničku, tak zamyslíte se, jakoby, jak ty hry jsou dobře navrhnuty, jak je to o tom navrhnout dobře hru, že jo? Protože jakoby rozdělit to dobře na lokace, aby to dávalo smysl, do toho inventář udělat třeba solo mimo ten hlavní program, dá se všechno, spíš je to o té představivosti. No.
To jako určitě to není problém. Jako problém jsou vždycky třeba volšový ruce, že jo? Ale nikdy ne ten nástroj. Cože je problém? No, že třeba problém... Volšový ruce? Volšový ruce, no. Co to je? To je jako, že někdo je šikovný. Jo, tak. Jo, že problémem nikdy není nástroj samotný. Vždycky to, jako, to dělá... Takže kdyby tady někdo byl třeba z našich posluchačů, chtěl dělat jako hru, tak mu řekneš, běž do Game Makera, jako je to dobrá cesta, jak třeba začít. No, jako určitě to není špatný, tak ten Game Maker se používá, u nás to není, že jo. U nás nemáme jedinou prostě výšku, která by se zabývala designem her, a to, ale ve světě v podstatě to vede ve školách, že jo, jakoby, kde se vyučuje designer, tak tam je v podstatě všude Game Maker. Ale, sorry, já do toho nastoupím níž mikrofonu. Dobrý. Takže jakoby u nás ten program je takový, jo, jako to je hnus, ale ve světě v podstatě se na tomhle učí všechno designéři, kteří pak jdou do velkých studií, tak na tomhle začínají, jako protože je průchodný, ale jako jestli si někdo myslí, že jsou otevře a za měsíc se nakliká hru, jako tak... To jsi myslel třeba já, víš, jako, jo, to naklikáš, když jsem chtěl udělat hru, tak... Jako naklikáš si čtvereček, jak se něm bude pohybovat, to jde, to je super, ale říkám něco většího, to už obnáší trošku víc, ale vždycky měl radši ty abstraktní hry. No. A vy už na tom děláte poměrně dlouho, že jako, já už jsem o tý... Dvojce slyšel, já nevím, 2 roky zpátky? No, myslíš, jakoby na ty dvojce, že? No, to už je, hele, 2,5 roku už to pomalu bude, no. To je jako stabilně indie hra, jako toho rozsahu, který uděláme my, je tak 3 roky, to je, no, člověk by rád míň, ale to se nedá, jako v rámci toho, že člověk třeba ještě má jiný zájmy. A jakým způsobem se tomu, jakoby, teda věnuješ časově, jako... Ty jsi tam tady něco jakoby naznačoval předtím, ale jako takhle to jde celý ty dva půl roku, nebo až v nějaký chvíli jsi si řekl, jako teď do toho půjdu jako naplno a... Jasný. Hele, celých 2,5 roku, od dne, kdy jsme teda řekli, když jsme udělali prototyp a řekli jsme si, budeme to dělat, tak celou tu dobu to dělám tak, že třeba týden chodím do práce, vydělám na nějaký základní jakoby věci, na životní, jako poplatit jídlo a takový. A ostatní 3 týdny, včetně víkendu, trávím na hře. Takhle to běží celý 2,5 roku. Celých 2,5 roku, no. To se jinak, jakoby, je strašně naivní si myslet, že třeba dokážete udělat hru prostě za půl roku nebo za rok, že byste dokázali nasuplovat hru, třeba Resident Evil 1, třeba za rok je prostě nesmysl, že jo. To prostě na tom dělalo prostě 10 lidí, jo. To mělo 2 programátory, prostě... 4 grafiky a to nemůžete vy. I když máte dneska pokročilejší software, jak nedávno Dan tady říkal, určitě strašně pomůže jako bez toho softwaru dneska, který je... To ostatně i ten Fargo říkal, jo, že ano. Předtím dělali v Unrealu to Hunted a že to, co udělali v Unrealu prostě ano. Za, já nevím, 5 dní, takže to mají za den hotový v Unity, jo, že to je jako připravené. Strašně to pomůže jako by ten software už dneska, jo. Ale je to náročný časově prostě, jako to se ne, když byste chtěli udělat indie hru, tak nebo můj, samozřejmě záleží, jakou hru si navrhnete, to já mluvím jenom o tom, co děláme my, nemůžu říkat, kdo co dělá jinýho, že jo. Máte už v tuhle chvíli plány, co budete dělat jako dál, že děláte tu dvojku? Bude to trilogie. Já myslím, že to zatím je otevřený, protože nemá cenu mluvit o něčem, co ještě není hotový, jakoby, nebo co bude. Až nějak uvidíme, jak ta dvojka, jestli to hráči budou chtít hrát, jestli to zkusej, tak a když by to hráče bavilo, tak to bude fajn samozřejmě. Ale ještě k tomu názvu, jako, to je prostě poslední taková věc, co mě jako zajímá. Nemyslíš si, že může prostě blížit té hře trošku tomu, že to, že je to prostě jakoby druhý pokračování hry, kterou, jak si sám říkal, jako nikdo moc nezná. Jako já jsem tu freewareovku, jakoby slyšel jsem o ní, prostě v té jedničce a takhle. Ale jestli třeba prostě člověk, který to pak uvidí někde, já nevím, na Gogu nebo někde a řekne si, hele, to je druhý díl nějaký hry, kterou jako neznám, budu opatrný, jako možná si to spíš radši nekoupím. Jo? Jako... Ne, samozřejmě při druhém dílu bude daný první díl, že jo? Jakože to budete k tomu, jakoby... Samozřejmě, jasný, to bude u toho, jasný. Že jo. Nehledě na to, my jsme teda říkali, že uvidíme, jestli ten první díl, protože ten první díl, když jsme to potom analyzovali, kdo to hrál, tak to hlavně hráli lidi, kteří třeba už buď mají s freewareovkama zkušenost, nebo to jsou starší hráči, kterým nevadí grafika, jo. Protože hratelnostně to prostě bylo dobrý, ale tak jsme si říkali, že bychom možná udělali nějaký lifting prostě graficky, aby to vypadalo trošku líp, jakoby nějaký bonus a když se bude prodávat dvojka, tak to samozřejmě bude jednička, to je jako 100%.
Já jsem předtím chtěl udělat takový hezký oslý můstek, že to jako my všichni tady přejeme, aby se to hráčům líbilo a určitě i naši diváci, lomeno posluchači si to zahrajou, protože teď už o tom ví, vlastně postaral se o promo hezky, a, takže bych ti poděkoval za to, co jsi nám o té hře tady řekl, ale ještě nikam neutíkej, protože si budeme povídat ještě o dalších českých nezávislých hrách, a to sice o Botanikule. Já jsem se dneska dozvěděl na Gamesech tady v Martinově článku, že Amanita chránila nějaký neuvěřitelný počet stromů v jihoamerických pralesích, kde zřejmě jako bydlejí ty broučci a ty tvorové... Tapíři. Tapíři. Hlavně tam byla fotka tapíra, že? Která byla přímo z toho lesa. Aha. A co to je prosím tě celý jako za... No ne, tak celý tohle vychází vlastně Amanita, jak asi spousta lidí ví, tak udělala na Humble Bundle, prostě ten svůj bundle, u premiéry vlastně Botanikuly. Tenkrát jsme se o tom bavili tady i v souvislosti s tím, že vlastně oni udělali ten bundle vlastně v okamžiku, kdy ta hra vyšla, takže byli nasraný ty lidi, kteří si to jakoby předobjednávali na těch různých digitálních distribucích a oni jim pak dávali nějakou i kompenzaci a omlouvali se za to, že tohle jakoby nedomysleli. No a já jsem nějak si vyměňoval pár mailů s Jakubem Dvorským v posledních jako týdnech a tohle byla jedna z věcí, na kterou jsme jako narazili. V rámci vlastně toho těch Humble balíčků se vždycky dává nějaká část těch peněz na charitativní projekty. A doteďka to byly samý u těch klasických Humble Bundle balíčků, to byly věci jako organizace jako Child's Play, což je ta organizace, kterou založili v Penny Arcade a dávají nějaký hry a konzole do nemocnic prostě pro děti a takovýhle prostě, že to nějak tematicky je spojený. No. A protože prostě Amanita, jak jsem teda zjistil od Jakuba, už nějak dlouhodobě prostě podporuje nějaký menší ekologický aktivity tady po Čechách a dávají na to prostě nějaký jakoby menší peníze nebo takhle, tak se prostě rozhodli, že ta část, jakoby ta charitativní část tohoto jejich balíčku, takže půjde na organizaci, která se stará o záchranu prostě nějakých ohrožených území v Jižní Americe. A což bylo právě na tom, jako, že to mohli vrazit na Šumavu na boj proti kůrovci. Ano, to jako mohli, no. To je pravda, otázka je, jestli jako boj proti kůrovci je ekologická aktivita. Pavle, čekni jenom záběr, někdo píše, že něco s kamerou, jestli se to nějak nerozostřilo brutálně nebo něco. Jak to tady u nás vypadá? Ne, je to stejně low-res jako vždycky. Tak nevíme. Možná jako Aunt nedělá nahoru, to dělají běžně streamy, že prostě ve chvíli, kdy ti klesne přenosovka, tak on ti hodí low-res nějaký, jo, takže no. Se nelekejte. No, každopádně, takže dohromady se tam vlastně vybralo nějakých 250 tisíc dolarů. Prostě 5 milionů korun, který jakoby odešli teda té organizaci, a kterou mimochodem podporuje David Attenborough, což je prostě úplně jakoby perfektní spojení všeho, hrozně se mi to líbilo, jako i vzhledem k tomu, jaký má jako Botanikula téma, že jo. To je prostě vynikající. Je to fakt jakoby úplně výborný a právě se tam podle toho dalo spočítat, podle toho, co on tam říkal, že zhruba jeden akr koupí za nějakých 100 dolarů a oni vlastně vyloženě jakoby fakt koupí od nějakého vlastníka nebo od státu nebo takhle, koupí ten kus toho pralesa a nevykácejí ho, že jo, protože normálně by se třeba vykácel na dřevo nebo takhle. A to tam budou muset kluci z Amanity jezdit, jako dávat pozor, aby to, jestli jim někdo nedělá nelegální těžbu dřeva. Jestli tam nechodí nějaký domorodci, prostě si dělá na vohýnek. Jako, no. Ale každopádně měli by tím teda zachránit nějakých skoro 1000 hektarů tohle toho území prostě v těch třech zemích. Jako, připadalo mi to fakt zajímavý téma i to, že prostě ty hry můžou mít takovýhle jakoby dopad i prostě na reálný prostředí, což tam právě říkal i ten člověk z té organizace, já si tyko nevybavím to jméno, nějaký Word, něco. Ten pan Tapír. A docela mě teda překvapilo, já jsem čekal, že pod tím článkem se strhne nějaký menší hejt, jak už jsem tak zvyklý na Gamesech, jakože prostě, správně. Co to je za kravidu, že jo, skupovat někde pralesy a takhle. A ku podivu, jako teda lidi i tohleto berou, jakože si myslím, že nějaký zrovna v takovýchhle prostě příležitostech by prostě z těch her jakoby opravdu se dalo těžit prostě víc než prostě klasicky. I když je teda potřeba si uvědomit, že tohle je fakt asi výjimka, když to vezmete, že prostě oni vybrali 850 tisíc dolarů a z toho teda 250 tisíc šlo na tu charitu, to je fakt jakoby
hodně veliký procento, jo. Dost pochybuju, že prostě že 90% vývojářů si myslím, že by ti na tohle řeklo, no jako dobrý, tak 20 tisíc bychom třeba dali, ale jako jo, nebudeme dávat prostě 35% svého příjmu prostě na charitu, jo, jakože tohle bylo fakt hodně, ale i to je jako obdivuhodný. Já myslím, že Petr, kdyby se podle tohohle měl řídit, že jde jako genetická zahrada dvě, tak bys to měl dát jako nějakému šílenému profesorovi, který někde jako kříží geny, tyjo. Já bych to dal ostrov doktora Morova. Jako. Já bych to dal větvičkově z botanický. A nebo tak. Ona existuje u nás genetická zahrada, jako tomu se normálně říká, jakoby asi, nebo tuším, že to je část jakoby na fakultě, na nějaký, tuším, Brně, no. Takže jo, no, asi něco jiného potom čase měli, no, kdyby se něco zadařilo. Tam Ridley Scott čerpal inspiraci do Prometa, v Brně. Ono, ale není to se až tak neobvyklý, že by se ty herní firmy, že by investovaly takhle do charity, že jo. Občas tyhle ty věci dělají, že třeba ta věnu někam ten hardware, nebo já nevím, hry, nebo něco takového. Ale konec konců třeba to, jak jsem mluvil o tom Child's Play, no, který dělají prostě ty dva z Penny Arcade, jako, tak to je prostě, jsem se o tom právě něco zjišťoval v souvislosti s tím článkem a to je fakt jako úplně neuvěřitelná akce. Jo. Oni už vybrali několik milionů dolarů, prostě, který fakt nacpali do nákupu her a konzolí prostě do nemocnic, kde si prostě můžou hrát ty děti a jako to je vidět, že prostě některý vývojáři to fakt mají takhle hozený, že to prostě teda nejedou jako jenom po té ekonomické stránce. A tak ono to zlepšuje jejich image, jo, na veřejnosti. Jo, ale tak myslím si, že tohle není třeba důvod, proč jakoby, že by to dělali jako kvůli image. Jo. Tohle jako když už někomu dáš 35% jako svého výdělku, tak už to asi musíš jako myslet vážně. Jako, že to už jako PR by si mohl za 250 tisíc udělat jako i jinak jako, a třeba by ti to přineslo něco jiného. Tohle si myslím, že není úplně jako, že by to bylo zjištní jako ze jejich strany. Jo. Tak je to super. Když vidíš, o čem ta hra je, že jo, nebo tak je ti jasný, že oni to s těma stromama a větvičkama myslí jako naprosto vážně. Ne, to mi přijde jako úžasný, to spojení právě. Ale úplně se ještě chvíli zůstaneme, jestli k tomuhle tomu nemáte už co dodat. To je jenom takový velmi milý. Milý, ano. Zůstaneme u peněz a u Kickstarteru. U projektu Tropes versus Women, Lukáši, kde nějaká žena chtěla 6 000 dolarů na dokumentární projekt o úloze hráček, nebo o roli hráček, nebo o tom, jaké jsou hráčky, že existuje něco ale jako hráčky. Můžu to uvíst, můžu to převzít a uvíst to na pravou míru? Ne, je to ta série Tropes versus Women je totiž něco, co tady ta ženská, já se to jméno bohužel, já si ho pamatuju velmi matně, ale nechci ho zkomolit, protože je takový poloindický, byť myslím, že se jmenuje Anita něco Sarkisian, něco jako Serge Tankian, ale akorát, že teda ženská varianta. Tak ona dělá už jako těch dokumentů natočila víc na téma prostě, jak jsou zobrazovaný ženy stereotypně v různých odvětvích. Teď se jako si vymyslela ten Kickstarter s tím, že to se chce zaměřit na hry, jak prostě jsou ženský postavy, jaký se objevují ve hrách, jak to prostě je, jak jsou tam ty stereotypy jako ještě víc jako protěžovaný, je tam prostě taková ta princezna neschopná, kterou musí chlap zachránit, tak je tam ta sexbomba, která prostě tam slouží jako jednomu jasným účelu a tak dále a tak dále. A tam na tom je zajímavý, že ona si řekla o 6 tisíc. A když to odlinkovalo pár nějakých jako prvních teda herních sajt, tak schytala naprosto neuvěřitelný, teda to musím říct, že jako, jak už některý Kickstarter projekty jako proběhly, že proběh nějaký hate, tak tady teda ten hate, ten flow toho hateu byl neuvěřitelný, protože se toho chytli různý, že jo, 4chany a takový tyhle si trollovací sajty, ale jako nebyl to jenom takový ten obyčejný tromek, že mě osobně, já jsem to chytil až skrz samozřejmě tu vlnu toho hejtu, jako co si to dovoluje, ať vypadne zpátky prostě k plotně a jako totální útoky na ní, vyhrožování, že jí prostě kdo všechno jí znásilní, jakým způsobem jeho otravovali prostě na mobil, prostě našli si fakt takovej ten stalking totální. Takže jako dost hrůzný příběh, mělo to aspoň teda jeden zásadní, jako dobré se to obrátilo tím, že okamžitě to teda získalo mnohem větší coverage mediální, dostalo se to prostě i do Wiredu, do Guardianu, jo, prostě do smyslem neherních jakoby míst a ta ženská na tom nakonec trhla místo těch 6 tisíc asi 159 tisíc nebo 160 tisíc, což myslím, že je docela dobrý. A slíbila, že teda udělá ne 5 sérií, ale 12. Že přidávala jako vlastně další díly. A další ženy tam přidávala. No, další prostě ty další jakoby stereotypy. A mě na tom já se přiznám, že jakoby to samo o sobě je super, že prostě hurá zase nějaký Kickstarter, který jako má hlavu a patu, tak jako má úspěch. Mě na tom docela překvapilo opravdu, jako kde se ten hate bere, jako, protože to už nebylo jenom, jako
mně přijde, že k tomuhle se museli přidat fakt jako lidi, kteří, nebo já nevím, co, já si nedovedu představit toho hráče. Já si dovedu představit hráče, který je, dejme tomu, extrémně, dovedu si představit jakýho Dana, kdybychom tady měli, který myslím, že jako moc nefandí nějakému feminismu a takovým těmhle s těm genderovým studiím a tak, že by proti tomu měl nějaký jako ten, ale nedovedu si představit, že by Dan jakoby rozjel takovýhle hejt, nebo by se podíval na tom jako ty krávu, ty chcípneš. Tohle je prostě fakt jako extrém, že jo? Ale, jako, ale kde se to bere, víš? To mě na tom zajímá. Mě to připomíná to, co bylo s tou ženskou, s tou BioWare, že jo? No jasně. Před časem jsme se tady o tom taky bavili a bylo to hrozně podobný, jo? Jakože nějaká skupina, je to logický, že jo? Prostě na internetu je jako fakt hodně lidí a vždycky prostě, když máš někde hodně lidí, tak jakoby to procento těch kreténů je tam jakoby... že jo, násobně větší, než prostě, když máš... Když to vím, můžu se jít podívat do diskuzí ke svém videorecenzím. No, přesně tak. Čím víc lidí, vole, tím větší hej. Ale stejně mi to, prostě, to překvapilo, jakoby víš co, že jako, ale jako, chápu... Já by... mě jako na tom překvapuje spíš jako ta organizovanost, jo. Jako to, že prostě jeden magor začne někam něco psát, to je jako dobrý, jako dva, tří, prostě s tím se všechno, s tím se musí prostě počítat. Jak říkám, prostě to procento je přirozený, že jo, jako. Ale to, že prostě se nějak ta skupina jako fakt zorganizuje a začnou jí měnit jako její heslo na Wikipedii, prostě dávají tam nějaký pornofotky, začnou jí otravovat na telefon, začnou a přitom jako de facto k tomu nemají žádnou motivaci. Jako, tom, o tom co, jde, hele. Co vlastně jako tím tom, získáš? O tom jde, já ještě... Ona, jako, ona o tom napsala nějaký článek, který jsem prostě pak čet, jako kde napsala jako... No, dobrý, tak prostě je to nějaký jako je to nějaká virtuální šikana, ale jak si pro Boha můžou myslet, že mě tím jako zabránějí prostě dělat. Jako dosáhli pravýho opaku, že jo. Jako, no přesně, ještě dosáhli pravýho opaku. Ale mě spíš teda překvapuje, ty říkáš to motivace, to je to, co mě to co jakoby nechápu, že ty co takový ten hate vůči tý ženský z BioWare, jak jste to tady zmínili, jako jasně, to jsou stejný ty kreténi, je to prostě úplně idiotský, ale ještě bych to nějak jakoby pochopil. Pochopil bych tam ten nějaký proces, že někdo, kdo prostě miluje tady tuhle herní sérii a najednou jako si teda usmyslí, že tahle ženská může za to, že ta herní série šla do háje, tak pochopím, že prostě fanoušek je zapálený blázen, je to kretén, že se takhle chová, ale prostě nějak to pochopím. Ale jako mně přijde, jako by si připadali ohrožený tou ženskou, jako kdyby ta ženská řekla, já vám tady jdu zrušit vaše mačistické hry. Asi jako to tež by se nestalo, kdyby řekla, že udělá prostě sérii o tom, jak stereotypně jsou zobrazovaný chlapi, že jo, ve hrách, protože to je... A tak proč by to dělala? Ona je feministka, prostě. No jasně, tak ale jako... jsou takový, jako, že prostě prudějí do chlapů, že jo, jako, ale prostě co, jako, co by mě na tom jako mělo srát, jako, že prostě ona někde bude prudit do chlapů. Ale tady jako, my jsme teď během E3 jezdili jsme tam hodně autem s Ripleyem, jakoby prostě s Alžbětou a s Tukanem a samozřejmě hodně prostě v tomhletom kolektivu se tam řešily i jako diskuze a to, jak to prostě funguje. A prostě Alžběta tam říkala prostě perfektní historku, kdy prostě měli nějaký Ripley fan day, nějaký setkání se čtenářema. A teď ona říkala, že se prostě jako skoro bála tam jít, jako, že prostě co tam jako bude sakra jako za lidi a co toto. A teď tam jako přišli a ona zjistila, že skoro všichni, co tam přišli, taky jsou sem pocať. Jako, a jako, že to jsou prostě 12-letý kluci, který jako a teď říkali nějaký přezdívky a tohle, aha, tak to seš ty, jako prostě. A že on tam vystupuje, jako víš co, macho největší, takhle. A jako je to prostě 12-letý zobák, jako, který prostě neví jako o ničem nic, že jo. Ale na tom netu tohle prostě nepoznáš a může tě to jako nasrat, že koneckonců my to tady řešíme každou chvíli taky, jako i v redakci, že jo. Jako proč tu prči zdyť jako těm lidem dáváš nějaký obsah a jako nic za to po nich nechceš, tak proč ti prostě za to nadávají, že jo? Jako, ale jako holc, vlastně se s tím člověk na netu musí skutečit. A to mám ještě jinou jako teorii, kterou správně napadlo u té videorecenze Maxe Payna, ale to, k tomu se když tak můžeme ještě případně dostat jindy a jinak. Já jenom jako se těším teda na tady ten seriál celý, co z toho vznikne, protože jako upřímně to je přesně taková věc, na kterou by mě nenapadlo se nějak zásadně zamýšlet, ale když ona jako ty body, co tam prostě přednáší. A trošku nesouhlasím s tím, jak někdo říká, jako jo, proč to neudělá o chlapech, já se taky cítím diskriminovaný tím, že jak jsou zobrazovaný chlapy, jako ty vole, sorry, jo, to prostě, jako ta ženská evidentně má nějaký jako na něco káplá a čekám teda, jak to ještě rozvede. No, ona se tomu hlavně věnuje dlouhodobě, jako přesně, jako zobrazování to, žen. A si to může udělat o chlapech, ne? Že máš jako... Může se udělat taky, ale prostě jakoby... Komplex s Duke Nukem jako... Ale není to jakoby tak urážlivý a nevytváří to nějaký prostě klima,
který by prostě, jo, prostě nevytváří to nějakou nerovnoprávnost nebo něco takového, když to prostě to zpracování těch ženských jako je součástí nějakého kontinuálního, jako před tyhle představy, ty neměly ženský volební právo, že jo, jako furt se to jako nějak jako vyvíjí, že jo, celá je, v genetický zahradě dvě, máte ženskou hrdinku nebo ne? Máme, samozřejmě. No, tak ještě zobrazujete, ale já jsem jenom chtěl říct, jestli to prostě není taky něco následkem toho, co už dělala kdysi, že jo. Jo, jestli to nemá, no, jakoby říkáte, že feministka a to, tak jestli to prostě není vyhejtovaný už nějakým časem prostě, kdy nějaká její předešlá práce s tím má něco, co dočinění. To nevím, ale myslím, že nebyla jako známá, ne, že jako by po ní blogerka, no, tak prostě jako... Prostě tak ten hejt, na YouTube. Já myslím, že ten hejt riskuje úplně každý. Dodá se taky čas od času někdo pustí ještě takým způsobem, že pak vždycky ček jako. Ono teď se mi vlastně připomněli, co se týče jako toho hejtu, tak když na E3 byla tiskovka Ubisoftu, tak to uváděla nějaká Aisha Tylerová, myslím, že se takhle jmenuje. A ta potom uváděla to dobře, třeba aspoň mám pocit, ten, že tam byl takový chlapec, který byl trošku debil jako spolumoderátor, to je jiná věc. A ona potom koupila neuvěřitelný hejt jako ze všech stran, co vůbec si jako dovolila vylíst tam a mluvit o hrách, a že byla jenom zaplacená a najatá jak panák. A ozvala se teda s tím, že napsala opravdu jako mnoho nějakých vysvětlení, ve kterých bylo jako chlapečci, já jsem hrála Duke Nukem, a když vy jste ještě jako se nenarodili, jo, já jako hraju celý život. A opravdu, zrovna předevčírem jsem to četl. Říkali hovnu papů, že? Tak, přesně. A ježišmarja, jsem připomněl tu jinou historku, ale ale předevčírem jsem to četl a bylo tak jako pěkný, že ona to jako napsala a že opravdu jako stála si pevně za tím, že je ženská, že je sexy ženská evidentně a že hodně hraje hry a že všichni ty hejtři si můžou fakt políbit zadek, protože... To je nejlepší, co? Že jo, co s tím? Jo. Tak. Tak. Ještě něco tam máte k tomuhle tomu? Pardon. Tak v tom případě přejdeme k poslednímu, tady asi zřejmě dalšímu bloku novinek, a to sice o Microsoftu, kterému zřejmě unikly specifikace nové konzole, to znamená Xboxu 720. Tu zprávu můžete najít na Gamesech, tam se o tom píše, ještě jednou říkám, prostě je to spekulace, neví se, kdo to nahrál, neví se, jestli to je nějaký vydařený vtípek, ale bylo tam pár věcí, které zněly celkem rozumně a které by stály tady jakoby za rozebrání, jestli to je skutečná cesta, kterou nový konzole půjdou. Takže pánové, co vás tam na tom nejvíc překvapilo? Lukáši. Já jsem to jakoby nezachytil. Aha. Takže musí se nechat překvapit od někoho jiného. No, tak jako, já nevím, překvapilo, prostě asi tam nic moc jako překvapivého zásadně není. Samozřejmě jako první otázka je, nakolik je ten dokument věrohodný. To je jako, působí to fakt, jako takhle, nepůsobí to jako prezentace, která byla třeba určená pro někoho na skutečný prezentování. Působí to spíš jako takový poznámky někde třeba v nějakém malém týmu, a úvahy, jakoby, co by tam prostě mohlo být a takhle. Jo? Jakoby rozhodně si nemyslím, že to je nějaká jako interní prezentace Microsoftu ve smyslu, kde takhle to budeme předvádět našim zaměstnancům nebo lidem, kteří se na tom budou podílet. Jo? Jako to fakt i tou úrovní té prezentace to tak jakoby nevypadá. Jo? Jestli je to jako... Málo to v ní vybuchuje. Jo? Ne, ale tak jakoby tou grafikou a takhle a i tím stylem, jakým je to zpracovaný, takhle se moc prostě prezentace jakoby nedělají. Že jo? Ale nebo ne na takovýhle úrovni a o takovýhle věci. Jo. Ale každopádně, tak co bylo tam zmíněné, že tam má být nová verze Kinectu, hlavně tam bylo zmíněné, že by to mělo být v roce 2013, to znamená koncem pravděpodobně příštího roku, uvedený vlastně celá ta konzole. Bylo tam o nový verzi Kinectu, která má být nějak vylepšená, bylo tam o nějakých těch brailích, který mají být zase asi až dva roky potom, co to vyjde, takže je to prostě hodně do budoucna, dost jakoby, fakt se těžko odhaduje, nakolik to je prostě na vodě nebo není. Původní prostě zprávy, a když jsem si o tom četl nejdřív na Twitteru, když to jakoby vyšlo ven, tak jako bylo všude prostě fail Microsoftu, že jim něco takového uteklo a tak. Potom mě připadalo, že si ty lidi víc nad tím začali zamýšlet a začalo si říkat, aha, tyve, tak ono tohle možná fakt jako, Bůh ví, co to je, jako nebudem tomu muset. Je na druhou stranu pravda, že právníci nebo právnická firma, která dělá pro Microsoft, tak požádala tu stránku, která s tím přišla o stažení těch dokumentů, takže jakoby to může být nějaký vodítko k tomu, že teda možná, že to fake jako není, ale... No, těžko říct, nevím, co by mě na tom jako by mělo nějak zásadně
zásadně prostě šokovat. Mně se na tom dál líbilo, že do toho vstoupím, to, že se tam operovalo hodně se streamováním her. A s tím, bylo tam že... zmíněný, že tam bude jako nějaká podpora on-live, ale zase, jako by to fakt to působilo jako, jako taková úvaha, jako, jo? Než, a... než jako, že prostě náš konkrétní plán, prostě, že to prostě bude takhle. Tak ono asi na konci roku 2013 by ještě streamování her nebylo dostatečně rozšířené na to, aby se mi to vyplatilo, že do toho nějak jako vrážet nebo na tom stavět to, že si lidi budou stahovat hry. No, ale to mají předvídat, že jo? Jako dobrá firma vidí dopředu, že jo? A neřídí se podle toho, co se děje, ale Microsoft je přesně takový, že jo? Prostě jak se tvářili na tablety, když s tím vyrukoval. Prostě někdo to nedávno linkoval znovu, jakoby takový ten citát Ballmerův z roku 2010. Nepamatuju se přesně znění, ale prostě se o tabletu vyjadřuje, tak se o tom vyjadřuje. A najednou ty máme rok 2012 a podívejme, no, tak co tady jako... pozor, jako tady je taky potřeba říct ten obrázek, který zase lítá na Facebooku dneska, který už tam sdílelo asi 20 lidí, jako kde prostě Bill Gates oznamuje tablet PC prostě před, já nevím, v jakém roce, tyjo, 90 no. něco, a je tam prostě pod tím napsáno jako Bill Gates oznamuje tablet PC, nikoho to nezajímá. Vedle je fotka Steve'a Jobse s iPadem a tam Steve Jobs oznamuje iPad, všichni jsou prostě unešený, že to je prostě dokonalý. A pak je tam fotka Ballmera, jak ukazuje Surface, a je tam pod tím napsáno Steve Ballmer představuje Surface, všichni říkají, že ho kopíroval Apple. Jako. No, takže jako... Jasně, já teď nemyslím ani tak kopírování, ale že prostě to, že teďka s tím jdou, tak jako působí jako, že reagují prostě na to, co už se děje, zatímco prostě firma by, že jo, měla být v tomhle tom progresivnější, že jo, měla by prostě nějak ty trendy předvídat, že jo, když chtějí být teda úspěšný. Jako takhle mi přijde, že jenom honějí jakoby už něčí jako ocas. No. No, teď Jaffe se zase někde vyjádřil, ten od God of War, a začal, nebo už on to nedělá teď, ale začal tvrdit, že tady tato generace konzolí, která přijde, tak bude jako poslední generace konzolí, protože potom už se ty hry začnou všechny jenom streamovat a už jako nebude vlastně zapotřebí ten výkonný hardware. Petře, ty to třeba vidíš jako tímhle tím směrem, že by to fakt jako šlo masově nějak? 100% no. Já si myslím, že klasický konzol, jak známe, jakoby skončí na hry a počítače jaký skončí na hry. Takhle, jak máte v podstatě televizi, tak si vezmeš jenom joystick a budeš hrát jako pomocí internetu, že jo? Takovýho streamu, já tomu věřím, no třeba, že tak nebude to v podstatě tak, jak to známe dneska, že si musíš koupit herní zařízení. Budeš mít možná nějakou krabičku, jako je ten live, že jo, ale myslím si, že to 100% všichni, jakoby už dneska to člověk vidí, že do těch televizí spou všichni internet, už to začíná ten trend, že jo, takže je to jenom prostě otázka času. A je to i logický, že jo, že na co počítat, když budeš mít televizi a jenom si k tomu vezmeš iPad do ruky a pojedeš, no. Jako ovladač, myslím. Já bych s tím celkem souhlasil a zase bych věřil, že zůstane, respektive, že možná se víc oddělí ten segment těch, nevím, jak to teďka nazvat líp, tak řeknu hardcore hráčů, ale prostě lidí, kteří nebudou chtít být závislí na kvalitě toho streamu a prostě, ale jakože vznikne takovej... Jako ne, že by to zmizelo. Že prostě konzolista vlastně bude v podstatě stejný avatář, jako je PC, jako byl PCčkář, nebo je PCčkář, protože prostě bude mít nějaký, pokud nějaký teda ty konzole budou, nebo už to zase bude prostě jenom nějaká teda PC scéna. Jo, která pojede nějak paralelně s tím, ale jinak je pravda, no prostě přesně zapnu nějakou novou televizi, já mám tam tyjo YouTube, má tam, za chvíli tam budu mít nějaký jednoduchý hry, který... To je prostě nezvratný, no. A ten online to se nabízí úplně logicky a ještě pro ty vývojáře samozřejmě, nebo pro ty distributory, je tam naprosto neoddiskutovatelný bonus té online ochrany nějaký, že jo, nebo prostě... Jako tam je prostě možný, jako na čem se to může zaseknout, je jako... Zase do toho teda tahám ty peníze, ale prostě ta ziskuchtivost těch firem, že jo. Jakože zase máš prostě platformu, to je pravda, který jakoby ty vývojáři nebo ty distributoři prostě budou muset prostě platit peníze nebo minimálně s nima nějak shareovat peníze za to, že to teda k těm lidem nějak dostanou. A teď je otázka, jako jakým způsobem k tomu přistoupí, jak ty, co dodávají ty hry, tak ta firma, která prostě bude mít třeba nějaký skoro monopol a... Jo, jakože se prostě klidně může stát, že tam zase budou vznikat takový typ, že to může celý trvat mnohem díl, než si jako myslíme, kvůli tomu, že prostě začnou se, teď plácnu, jo, že se, já nevím, se Samsungem, jako s největším výrobcem televizí se domluví tato firma a ty si budeš moct na televizi Samsung přehrávat některé hry, ale jiné hry ti na tom jakoby nepůjdou a takhle. Víš, že se to může ještě celý určitě, fakt jakoby dost jako zkomplikovat a že to je, jako podle mě není jako záležitost prostě 2-3 let, ale opravdu jakoby mnohem větší budoucnosti. Takže z tohohle pohledu možná zase, jako, jo, kam člověk prostě vidí všechno,
jestli oni teď uvedou nový konzole v příštím roce nebo přes příštím roce, tak ten cyklus, jestli bude trvat 5 let, anebo bude trvat 10 let, jako u té současné, nebo 8 let, to prostě těžko říct, že jo? To všechno zase bude záviset na tom, jak se to prostě bude prodávat. Když se to bude prodávat blbě, tak se budou snažit co nejrychleji udělat novou generaci, která zase přijde prostě s nějakou novou věcí, jo? Takže fakt jako těžko fakt odhadovat, jak tohle je hodně do budoucna, jako. Tak já jsem myslel, jako by hodně rovnou stane, jako že by to bylo tady za 3 roky, to, je, to ne, to samozřejmě spíš výhledem, ale třeba výhled 20 let si myslím, že jako samozřejmě u nás třeba máme PCčka v té Americe, jsou všude už konzole, že jo, tam v podstatě PCčku pomalu nehraje nikdo, takže tam už je, jako by tam je ten systém udělat to co nejpohodlnější, že jo, co nejpohodlnější, takže asi, tak samozřejmě to bude z Ameriky, dneska už ten life. A jasně, a prostě jako mladý hráči, že nevím, 10letý kluci, kteří přijdou ke konzoli nebo k nějaký streamovaný záležitosti, tak ty na tom začnou hrát a vůbec si nebude tankovat, že jsou nějaký PCčka a že se na nich jako dá hrát, tak budou to mít jenom jako psaní nebo jako tak, já nevím, k něčemu takovýmu, když budou potřebovat psát. A tak my budeme takový ohrožený druh, který pomalu vyhyne. Prostě jako my chudáci. No, jak který se vrátí zpátky do těch děr, odkud jsme vylezli, takže my vlastně budeme šťastný, že konečně nás svět nechal na pokoji. A můžeme hrát genetickou zahradu 10, protože tou dobou už bude 10. díl. Budeme underground písíčko. Nás budou dělat hony, jako ty konzoláři. Já bych sem ukončil tady novinkovou sekci ještě... Ne, mě jenom napadlo, když už jsme se bavili teda o tom Microsoftu, že jsme si mohli možná o tom Surface chvilku pobavit. Jako, jako není to teda tak úplně jako herní. Jako mě, na tom já jsem k tomu chtěl říct jenom jednu věc, kterou jsem, já jsem to psal včera, tuším na Twitter, když jsem se díval prostě na ty keynote jako k Surface, jako k představení a na E3-kovou konferenci Microsoftu, tak jako jsem si říkal, že ten Steve Ballmer asi té firmě až tak úplně jako nešéfuje, nebo já fakt nevím, jo. Prostě představení toho tabletu bylo tak pro 200 lidí, ty vole, v nějakým kině, ty vole. A E3 tiskovka Microsoftu pro 5000 lidí, ty vole, v obří prostě budově v LA, mě připadalo fakt jako hrozný nepoměr, nehledě na to, že na tiskovce na E3 prakticky nic novýho neřekli a tady prostě týden potom nebo 14 dní potom oznamujou po Xboxu teprve druhý hardware, jako, který budou vyrábět. Připadalo mi to prostě hrozně jako zvláštní. Tak oni, když oznámí tablet, tak se to dostane jako k lidem možná rychleji, než to, co se stalo jakoby s hrama, jo? Nebo to se ukázalo na té show. No jasně, ale že ta show jako na té E3 je úplně brutálně předimenzovaná a člověk si to prostě víc uvědomí, když pak jakoby šéf té firmy to představuje někde ty vole v nějakém zaprděném kině, ty jo. Mně je to skoro sympatičtější. No jasně, a jeho prostě podřízený ty vole si udělají show pro 5000 lidí, vole, a ukazují tam hry pro Kinect, jako. A možná to je důvod, že vyčerpali rozpočet a oni nebudou v Kolíně teď dělat vůbec nic. A Nintendo taky ne, co jsem nějak tak se dozvěděl. No, tak tam jako Microsoft teda řekl, že tam prostě nebude a že jakoby vlastně vůbec nebude vystavovat na tý, což mě teda strašně překvapilo, že... Co by mohlo být důvodem? Tyjo, tak prostě buď to může být nějaký šetření nákladů, což prostě jako u Microsoftu zní třeba jako divně. No je ale... fakt, že jako na Ballmerovi to už začali se šetřit, to evidentně. Ale Martine, tady ti jenom... Petr píše, že jsem zapomněl na Zoom, já vím. No. Já jsem chtěl říct, udělat nějaký humor jako náš tenář, sluchač se jménem Sleepless Code, nějaký mladý perspektivní chlapec. Ale i to, že jsem zapomněl na Zoom, svědčí něco o tom. jak jako to mě připomíná, to je úplně teda mimo téma, ale když jsme jenom byli s Faridem v Americe v nějakém obchodě a tam byl jako anti-thief case na iPod, který jako ti z toho udělal zoom, jako že si to jako nacvaknul a vypadalo to jako zoom, takže ti to jako nikdo neukrat. Jako. I see what they did there. Ale jsme se bavili o tom Gamescomu, no. Ty bláho, jako fakt si to nedovedu moc vysvětlit, co prostě zatím může být. Přijde mi to fakt zvláštní s tím, že Microsoft jako sice ten jejich line-up na letošek jako není asi z hlediska lidí prostě tak jako nabušené, jako byl třeba loni, ale pořád prostě mají Halo jako, a pořád mají prostě Forzu a další jako tituly, který by tam právě těm davům na tom Gamescomu mohli předvést. Nevím, jako, no, jestli to prostě souvisí s nějakýma rozpočtama prostě těch jednotlivých jako divizí Microsoftu nebo těch teritorií,
Že prostě třeba jo, v Americe prostě jsou v pohodě, ale v Evropě si řekli, že budou šetřit. Nevím. Je to jako hrozně zvláštní i v tom, že jsem právě dneska četl snad od Petra někde, že nebude Nintendo, nebo že Nintendo sám taky nebude nějak jako oficiálně prezentovat a že si to udělá po svým nějak jinak jinde. No tak Nintendo už, tak jako ty nejsou třeba na Tokyo Game Show, že jo, prostě jakoby de facto dlouhodobě, snad, já nevím, jestli tam vůbec někdy byli a mívali nějaký prostě separátní show. Mívali. Na tom, tak. Netahy to sem, tyhle. Ty vole, Lukáši. Takový levný vtipy. A na tom Gamescomu, pokud se nepletu, tak taky jako v Lipsku jako chyběly nějaký ty ročníky. Jo? Nejsem si teda úplně jistý, ale myslím, že tam Nintendo taky nebylo jako úplně po každý. Pak tam naopak zase to trošku rozjížděli, snažili se tam dělat takový tiskovky a la E3, které byly teda mnohem menší, ale dělali to jakože tiskovku. A jako z hlediska Wii U by to samozřejmě dávalo smysl, že jo? Aby tam byly. Takže možná jako o Kolíně, o Gamescomu se dozvíme spoustu věcí v dalších podcastech, protože on se nám to taky blíží. A vlastně to uzavřu, Petře, ty jakoby ze své pozice jakoby vývojáře nezávislýho je třeba pro tebe akce typu jako Gamescom tak důležitá, abys tam jel a aby ti něco dala třeba, já nevím, aby se spotkal s lidma, který ti řeknou. No, ono to bylo hezký v tom indie dokumentu, že jak teď vyšel, to bylo v podstatě vidět, že s Fezem tam jel ten vývojář. A mu to v podstatě pomohlo takový to, že tam že jo, jednak potká novináře, takže některý ten novinář prostě o něm třeba napsal potom. Tak asi to platný je, otázka, jestli na to ten vývojář má peníze, když to je přes půl světa, že jo? Tak asi pro nás to v podstatě tohle ne. Jo, myslíš Kolín? No. No, tak jako asi to platný může být, no. Tak pro nás třeba ne, protože my jsme furt ještě jakoby, máme s českou verzi a jsou tam těžko přijdeš něco udělat, že jo? Ale když už by bylo přeloženo, tak bych o tom určitě přemýšlel, to může být dost platný. V tom dokumentu bylo prostě evidentní, že to má svůj, že jo, když tam přijde 50 tisíc návštěvníků, tak to už je docela slušná masa, jako to asi nějaký platný je. Dobře. Tím pak, že někdo z vás nechce něco dodat k čemukoliv, co se tady teď říkalo, tak uzavřeme tady debatní kroužek a podíváme se na to, co spadlo do e-mailové schránky podcast@games.cz za dotazy. Ale můžu mít jeden dotaz předem? Ale tak to řekni tady provozní ten, mám takový svůj dotaz. Vy u Aunt nám je můžete začít posílat teď a Lukáš je bude vyzobávat a potom je přečte. Co? Nebudete dělat pauzu potom. No nějakou. Já bych teď pauzu udělal. Já bych se vrouchnu pauzu nějakou. No teď bych ji udělal. Jo, teď, hned. No, jo. Já mám chuť. OK, dobře. Vodu doplníme, tady vedro. Vodu doplníme, tak já se zeptám, Petr napsal, ano, bude pauza, takže z vedlejší místnosti rozhod. První otázka z mailu je tady od DevCage R, který se nás chce zeptat na jednu věc, které si v našich podcastech nemohl nevšimnout. Jedná se o takové negativistické poznámky proti hodně skriptovaným hrám. Zdá se mi to, nebo k tomu máte opravdu takovou averzi? Často od vás slýchám věci jako ta hra je hrozně naskriptovaná, je to samej skript a to podobně, a to hodně v negativním smyslu. Chápu, že hry, které fungují sami interaktivně bez jakýchkoliv skriptů a ještě to vypadá skvěle a uvěřitelně, působí úplně jinak. Na druhou stranu ne všechny hry jsou takhle koncipované a přesto to ani takhle udělat nejde. Jsem fanoušek Call of Duty a přijde mi ten skriptovaný koridor naprosto skvělý. Je to neuvěřitelný filmový zážitek, který si člověk užívá v takhle hardkorový akci jako příběh. Asi to pro některé hráče ubírá na zážitku z druhého a třetího hraní, ale mě ne. Já si to užívám vždycky, znovu a znovu. Zkrátka, některé hry jsou na tom postavené, a to záměrně. Mohli byste mi uvést na pravou míru, jak to tedy vnímáte, když o nějaké hře pronesete, že je hrozně naskriptovaná? No, jestli teda za sebe, tak jako já to vnímám většinou negativně, hlavně z toho důvodu, a to je prostě hlavní argument, jo, že se to dá velmi snadno rozbít. Jako. A to je prostě, a v tu chvíli, ano, pokud tam budu tak, jak to ty vývojáři zamýšleli, i třeba v tom Call of Duty, tak jako OK, to působí fakt jako dobře a nebudu nad tím přemýšlet, že je to teda, tamhle to se tam stane prostě po každý a prostě všichni udělají to samý, ale prostě ve chvíli, kdy tu hru jednoduchým hraním, aniž bych překročil nějaký pravidla, prostě rozbiju a dělá prostě pořád do kolečka to samý, aniž dokáže já třeba nejdu na nějaký bod, což je typický příklad Call of Duty, tak to mě ten zážitek naopak kazí, že jo? Takže to vlastně princip, nebo jakoby
na skriptování hry, a teď to řeknu hrozně jako učeně, na skriptování hry vlastně ničí interaktivitu té hry. A prostě hra by měla být interaktivní, podle mě. Jako měla by víc reagovat na to, co ty tam děláš. A když je naskriptovaná, tak na to reagovat nemůže. Takže jako to je důvod, proč to beru spíš negativně. Ale je jasný, že některé věci se jinak než skriptama udělat nedají. Takže jako nemůžu říct, že by mě to vadilo, jako prostě kdekoliv uvidím jako něco jako předpřipraveného, takže bych byl hned nasranej. To fakt ne, jako, ale když je tam toho moc a prostě tak mě to ten zážitek ničí. No. Já myslím, že jenom za sebe rychle řeknu, že lidi dost si pletou, že řeknu, že skript tady v této hře, o který konkrétně mluvíme, že tam je to naskriptované, tak to tam je to špatně, to neznamená, že automaticky je to špatně všude a vždycky. Jo. Prostě Half-Life 1 je příklad hry, která je skriptovaná a žanba a je to skvělá střívačka, moje velmi oblíbená. Jo. Call of Duty Black Ops je skriptovaná a žanba a je to příšerná hra. To je za mě jako jo. Rozlišoval bych prostě. Petře, jak to máš ty hozený při vývoji genetické zahrady 2? Jako skripty ano nebo ne? Ale v některých situacích samozřejmě musí být, to je nezbytný, že jo. Kde příběh neposuneš, nemůžeš prostě příběh odvyprávět jinak než skriptama, že jo. Ale je pravda, že se fakt snažíme některé věci dávat náhodně, aby se staly. Jo, že prostě ne, že by ty neudělej jakoby příběh, ne to, ne, příběh neovlivněj, ale jsou to věci, které prostě mají vliv. Buď toho hráče vystrašíme někdy, nebo ho někdy nevystrašíme. Někdy to projde, prostě to tam, někdy to tam není. Takže někde se tomu člověk nevyhne, samozřejmě třeba takový, čím samozřejmě bude lepší hra, čím méně tam bude skriptů, čím méně, tak samozřejmě asi tím líp, že jo, protože ten obsah je pak náhodný, že jo. Ale nedá se tomu všude ubránit, že jo. To se nedá, no. Mě jenom pobavilo tady, jako Black Hand napsal úplně to samé, co jsi si teď říkal a zrovna v tom okamžiku, kdy ty jsi to jako vyslovoval, jako, že v podstatě všechno, co souvisí s vyprávěním, je skript jako, a zrovna v tu chvíli, kdy to jako, a druhou říkal. Aniž bych teďka chtěl do toho zabíhat, protože v tom nejsem jak super pevný v kramflecích, co se herního designu týče, ale nemyslím si, že bys mohl musel vyprávět příběh jenom skriptem, jo, že je to jinak, ale chápu, co tím říkáš, jo, jako takový to klasický posunutí je, samozřejmě. Ano, je to o tom stylu té hry, že jo, prostě někde je příběh jenom to, že to hraješ, že jo, a prostě jo, někde prostě záleží opravdu to, to je hra od hry, jo. Jasně. Tanbou nám děkuje za dojmy reportáže a postřehy z E3 a ptá se, na E3 byla mimo jiné představena akční pasáž z nového Tomb Raidera a v souvislosti se sliby firmy Crystal Dynamics o zranitelnosti hrdinky, mne ta ukázka přivedla k otázce, jak vnímáte v akčních RPG dnes hojně používanou dvojakost hlavní postavy. Mám na mysli situace, kdy v nehratelných sekvencích hráčův avatar vykazuje únavu, vnímání bolesti nebo strach před zraněním, aby na tyto své stavy a emoce v následující hratelné akční pasáži naprosto zapomněl a pod vedením hráče vesele nabíhal vstříc nebezpečí a hlavně bez jakýchkoliv viditelných reakcí na zásahy kulkami nebo jiná poranění. Jestli je avatar v hratelné pasáži hotový terminátor, jak mám pak v cutscéně věřit, že se bojí namířené zbraně nebo jakéhokoliv jiného ohrožení. Co vy na to? To je já s tím úplně souhlasím. To já jako, taky, a, no. To... A napadlo mě to při tom koukání a toho Tomb Raidera taky, jo, kdy ona prostě v té úplně první koridorové pasáži, která byla i na tom videu z té konference, kdy tam vlastně spadne na nějaký ten prostě kůl, vytáhne si ho z břicha prostě a teď tam jako kulhá prostě a takhle a vyleze ven a jako... A přitom jí teda ovládáš, ale je to nějaká ta úvodní pasáž, jo. Tak spadne ale potom, na kůl, tak... Potom kůlhá. Potom kůlhá, ale pak jako najednou přestane. Je to fakt, jo, jako zase na druhou stranu je potřeba chápat, proč to ty vývojáři udělali, že jo, no, jako asi těžko by nás tam bavilo prostě lítat jako hodinu, prostě nebo dvě hodiny s kulhající Larou, která má prostě, tam jsou jako fakt scény úplně, ona tam šlápne do nějaký medvědí pasti. Jako, a ukouše si tu nohu jako zvíře? A u toho jsem si říkal, ty vole, jako prostě. A teď, víš, a je tam, oni nějak pomůžou, prostě rozevřou tu past, teď se tam chvilku jako válí, jaký to jako bolí a následně hned nějaká akční scéna a tam už jako bych normálně chodí, že jo, takže jo, v tomhle tom... To jako měli by tam dát ten titulek jako o 3 dny později, jo. No, možná, no. A nebo to jako, vymyslet celý jinak, no. Třeba hodně přirovnávali v těch preview a takhle hodně přirovnávali novýho Tomb Raidera ke smrtonosný pasti. Mm-hmm. A to je jakoby přesně ono, že jo, ty tam Bruce Willis šlápne na střepy, obváže si, jak kdyby si na ně šlápnul ty, tak taky jako nemůžeš chodit prostě 2 dny, že jo. Ale jako není...
tam je to takový uvěřitelnější, jednak z toho důvodu, že, jo, že ten film trvá prostě 2 hodiny, že jo, nejsou tam žádný prostoje dlouhý, kdy vlastně v tom Predatorovi jsou prostě fakt jako open world pasáže, kde teda lítáš prostě buchví kolik set metrů a takhle, tak tam jako jsou ty hluchý místa v těch hrách, no a bohužel tam se tomu asi vyhnout nedá, že je pak jakoby nesmrtelná ta postava. Ne, já to trošku doplním ještě, jestli můžu trošku jakoby z jiný hry a z toho 1313 Star Warsu, kde mě něco podobného jako fascinovalo, tam je jako, ty, kdo to viděli, tak ví, tam jako je nějaká situace, kdy vesmírná loď prostě padá tyjo tunelem nějak jako k nevím kolik jako desítek kilometrů a teď jako tam s ním skáčete s tou postavičkou nějak po té hořící lodi, že jo, a přeskakujete ty 100-metrový díry, ty vole, všude to vybuchuje. A je to fakt takový jako hodně napínavý zážitek, který totálně ničí to, že ten avatar si celou dobu naprosto normálně povídá s nějakým jiným kámošem, který jako je opodál, jo, takže tam letí vzduchem, snaží se chytit nějakou teda věc, za kterou by se udržel a do toho říká, no dneska jsem měl jako dobrou snídaní, hele, jako přitáhne se nahoru vajíčka, jo. A úplně to jako zničilo, že jo, atmosféru nebo tu napínavost toho okamžiku, což je možná dost podobný tomuhle tomu. Já jenom k té medvědí pasti a k tomu, že Lara to rozchodí, jako aniž bych teď nějak spoileroval zásadně, tak kdo viděl Prometea, tak ví, že ženský toho vydrží fakt hodně a jako nemají problém rozchodit horší věci, jako. Já jenom, jak jsi teď říkal o tom lítání tím jako dolů a to, tak my ve hře tak něco máme takovýho a fakt jsem nad tím hodně přemýšlel, jak to vyřešit, jakoby, jo. Protože ty tam nějaký souboj, že jo, a tak jsme to nakonec vyřešili tak šalmoucky, že vlastně hráč bude v případě, že ten souboj ustojí nebo toho nepřítel zlikviduje, tak za to bude odměněný, jenomže mezi tou dobou odtikává čas, takže letí jenom určitou dobu. Jakoby, jo, že to je, když ho neuděláš, tak máš smůlu, přišel si jakoby o to, že si pak můžeš jako vylepšit postavu. Jakoby, že ten reálný čas tam, a taky jsem si říkal, sakra, už mi tady letí 10 minut, něco musíme udělat, jo. Protože to je, jako to je fakt hloupý, že jo, to je to hloupý, no. Když to ne nějak tam... A jenom to opravdu ukazuje, jak i ty velké hry typu jako toho Tomb Raidera, tak jak jsou vlastně ještě nedokonalí, že jo, jako v mnoha stránkách, že nedokážou třeba charakter. Já myslím, že ten David Cage třeba tohle to zvládá docela dobře, jakoby udržet uvěřitelnost toho gameplaye i těch animací jako a skloby to dohromady tak, aby to působilo jako plynulý zážitek, který je nepřerušovaný. Já tady se ještě jenom svezu na tom, že vlastně jak lidi se třeba ptali, co mi vadilo na Maxi Paynu, já tady to i někdo zmiňuje, tak to je přesně ten příklad té hry, kde prostě Já nemám problém s tím, když Max Payne pobije, prostě tady píše 50 lidí v nějaký kascéně s prstem v nose, oni ho prostří jako řeše to, on to rozkoří. Řekne, co měl ksíně. To je OK, ale pak nemůže v další kascéně se nechat zmlátit od 2 lidí, který ho omráče. Jako. Jasně. Musíš udržovat konzist. Klidně prostě, když uděláš Johna McClaina ve smrtelnostní prostě pasti, tak by měl být John McClane od začátku do konce a ne jako chvíli teda bude zranitelný a chvíli ne. Jako. Tak, poslední dotaz z e-mailu je od Jarpeta. Váš podcast sleduji již od začátku na hry a vytrvale pokračuji, přestože už hry ani moc nehraji. Neberu ho už jako videoherní, ale spíše popkulturní. Rád bych se zeptal, jestli neplánujete zvát i nepřímo herní hosty. Samozřejmě se stále držet her, ale i lidé jako Franta Fuka by, myslím, měli do Fight Clubu, co do Fight Clubu přinést. Nebo jiní lidé od filmu, případně hudby. Jarpete, my jsme vlastně dneska, kdyby tady nebyl Petr, tak by tady byl člověk, který se věnuje vlastně herní hudbě, nahrává to u nás s orchestrem, takže předpokládáme, že v nějakém dalším podcastu se objeví a třeba zase bude mluvit o tomhle, co není přímo teda jakoby o hratelnosti, ale je to o tom, jak se dělá nějaká část teda toho zážitku, ta hudební, takže takový lidi tady asi občas budou, ale nebudou jako pokaždé, no, bude spíš taková perlička. No, jako máme vytipovaných pár hostů, jako nebudu vůbec radši říkat jména. Protože, no tak Nešpora můžeš zmínit. Protože to by asi, jak mám jako to, nebo jaký jsou ty zkušenosti, jak většinou vychyli, kdy tady něco slíbíme, tak to se to začne srát, jako a následně ten člověk nemůže přijít. Ale jakoby nějaký lidi i mimo hry bychom chtěli občas zvát, ale prostě je to pořád primárně, ačkoliv tenhle člověk to vnímá jako, popkulturní, že to není jenom hra, tak je to pořád primárně. To je moje oblíbené hrách, slovo. Takže, ale třeba Frantu Fuku jsme měli tenkrát v hry taky, no. Jako, ono to záleží. možná se Jarpete zamyslí, proč od té doby nebyl v podcastu. Ne, on tam byl v pohodě, jako, on tam byl v pohodě, ale to záleží prostě vždycky taky na nějaký příležitosti, že jo? Snažíme se to dělat tak, aby jako ty hosti, co sem chodí, tak aby to bylo vždycky vztažené k nějaký
události, která se stala nějaký někde jinde, zapamatovatelný době. Aby to bylo době, popkulturní právě. V zapamatovatelný době jsem chtěl říct. Takže až Franta něco dodělá, já nevím, ty hodinky, nebo já nevím, co to teďkom plácá, tak pak ho třeba možná posadím. A to jsou všechny dotazy, které přišly do e-mailu. Lukáši, předávám ti tahle slovo, tady máš okay, slovo. Ok, děkuji za slovo, já se ho schovám, odcházím pryč se slovo. Ne, napsali jste to celkem dost a dost otázek přišlo logicky na Petra, takže já udělám tady takový blok dotazovaný nejdřív na tebe a na genetickou zahradu. Během tohoto dlouhého vývoje, ptá se Kukla, jestli jste narazili na nějaký kritický body, který by mohly způsobit nedokončení hry? Já myslím, že asi ne. Jako na kritický body, to je tam akorát jediný, co je to taková ta sebekázeň, že člověka třeba láká občas jako něco nedělat, ale musíte se říct, že to dělat jdete, že jo? Protože jinak to nedokončíte. No. Tak to je spíš o nějaký sebekázni, ne nějaký kritický bod, že by to ne. Jste si najednou zjistil, že vlastně takhle to nepůjde. Ne, to člověk prostě musí všechno řešit za chodu. My jsme to pro jistotu dělali, takže když jsme začali, tak jsme dělali zhruba 10 nebo tak 12% hry úplně na čisto. Jakoby s tím, že jsme tam dali úplně všechno, aby jsme věděli, jako, že to prostě bez problému zvládneme enginem a všem možným. Jo. Takže radši je dobrý určitě začít třeba začátek si udělat fakt nějak hezky na čisto. A pak teprve jako jsme se zdržovali s dubbingama, tak jsme to přeskočili a dubbingy budeme dělat až teďkom na konci, jako během nějakého krátkého období. Pak se ještě Kukla ptá, kolik si přejete prodat kopií a kolik jich budete považovat za úspěch, jestli chceš říct nějaký číslo. No, my se držíme hodně při zemi, jo, takže jsme si říkali, kdybychom celosvětově prodali 40 000 kopií celosvětově, což není, to je jako pětí číslo, jo, tak budeme v podstatě spokojeni, aspoň, že se nám jakoby vrátí to, co jsme do toho dali a možná začneme něco jiného, že jo, takhle, když to vezmu v počtech. Pak se ptá někdo, kdo si říká, já jsem blb. Ale ta otázka mi nepřijde nějak zvlášť blbá, takže jsem ji vybral. Se ptá, co to bylo za příšero v genetické zahradě 1 a jestli bude i ve dvojce. To nevím teda, na co přesně naráží. To byl takový mazlík profesora. Mm-hmm. Profesor ve dvojce je, to je u hlavní postava taková jako dělá. A mazlík tam není. No. Mazlík, on tam je zmíněný jenom v dubbingu, ale mazlík tam není. To byla taková obrovská příšera, co jako obývala komplex pod podlahama toho profesora. Pak teda doufá, já jsem blb, že bude delší herní doba, já myslím, že se tak pojmenujeme proto, aby ode mě slyšel říct, já jsem blb, že bude delší herní doba a přibudou různé typy logických hádanek. Můžeš k tomu něco říct? Herní doba je my to ještě nekážeme přesně říct, ale už teď je to kolem 6-7 hodin, proto normálního hráče to možná ještě bude víc. A puzzly jsou jednak jakoby třeba prostorový, tam děláme puzzly, že je ta interakce s tím prostředím, ale pak tam jsou taky puzzly třeba jako v Silent Hillu, že k něčemu přijdete a vidíte to zblízka. Musíte třeba poskládat stroj, tak třeba takovýhle věci tam jsou taky. No. No a poslední z týhle várky dotazů je od Karlosaka, co říkáš na D&D, nějaké zážitky, jak dlouho se to v reálu natáčelo, myšlo na ta prezentace, takže asi nějaký dojmy, veselé historky z natáčení. No tak ono to trvalo, celý to natáčení trvalo hodinu a půl, že jo, jakoby tohoto, takže ten pořad je pak strašně sestřihaný, hromada věcí tam není. Tuším, jsem měl někde dotaz, jestli Rostok je fakt takový, jaký jako je prezentovaný, tak není. No, jako normální, akorát, že prostě řekne, co si myslí a samozřejmě ten výsledný střih potom dělá dojem třeba, že je nějaký jako zlej. Ale mně nepřišel vložně zlej. Takže jako a další nějaká historka. Jo, jediný, co tak v podstatě jsem jako jim musel to natáčení, jsem jim musel zastavit a potřeboval jsem vodu napít, protože prostě byli na to nepřipravení. Na rozdíl od nás, takže. Ano, na rozdíl. Tady je vidět, že je to úplně prostě, oproti české televizi. Je to fantastický. S tímhle dotazem souvisí vlastně další dotaz od Karlosaka, ten už je na nás, na všechny, kdo z vás už naživo vystupoval v televizi, v herním pořadu nebo například ve zprávách v Černý kronice, a kde to bylo? Jako živě. No. Tak jako ne takhle ze stříhaně jako třeba Petr. Ne, vystupoval v televizi. No tak to asi my všichni, ne? Dá se to říct, že všichni jsme se provařili v Gamepage například. No jsem mluvil o těch krabičkách a hejblátkách. Gamepage není živě, že jo? Ne, to nemyslím být jenom živě. Ty jsi se ptal živě? Jo. A on možná myslel jako... To je jedno, no, to je to. Živě jako osobně. Já jsem ještě vystupoval nějaký reklamě na Besip, ale to mi bylo asi 8 let. Jo, já jsem byl v nějakých cestovatelských pořadech, v nějakých těch publicistických. No, vás si zvou už občas, vy telefonujete často, viď? Ne, telefon. A ty jsi teďka volal z LA? Nevolal jsem teďka jenom jednou z toho LA, ale jinak jakoby
A Petr byl, že jo, v Událostech nějaký. Už znám ty moderátory i dokonce. Takže, no, docela často. Tak myslím, že to je dobře. Já tam chodím teda za AHP, tak doufám, prostě, že tohle to aspoň občas pomůže, jako že se o těch hrách prostě trošku mluví. Jako no. Tak, elektrofuzní brambora. No, ty, kde ty lidi název? Na to chodí. Já myslím, jo, že vlastně tohle to je jasný. Portál. Ale a, i tak, krásný, krásný. A dotaz má velmi aktuální, takový jako přiléhavý, jestli vedro ovlivňuje výběr toho, co hrajete. Já bych řekl, že jo, já si nedůžu představit, že přes leto se věnoval nějakému RPGčku hutnýmu. Já to neřeším toho tak jako. Koupal v tom vlastním potu. Když chci hrát, tak hraju nezávisle na počasí. No. Vlastně je mi docela nepříjemný, když je venku hnusně, když je venku depresivně hnusně. Jako, to právě pro mě super, to mě nebaví hrát. Tím spíš ponořím do atmosféry spíš hry, jako zakutám ke knize nebo k filmu. No, tak to mám přesně naopak. To mě nezáleží na počasí, ale na tom, v jakém stavu je rodina. Jako, takže důležitý je, jako když dítě spí, tak to jako když je pěkně, mě to přijde občas líto, no, jako bej doma nebo to. Takže při tom špatném počasí je to pro mě asi taky jednodušší. To je moje oblíbená scéna, mimochodem ze Simpsonů se mi připomněl, kdy Marge tam běhá po bytě a přijde k televizi. Televize běží či skreči a nikdo tam není, jako děti jsou prostě, kouká, kde jsou děti. Tak přijde, děti sedí v kuchyni, něco tam dlabou, čtou si něco. A ona říká, děti, vy se nekoukáte na televizi? A oni říkají, prosím tě, když je venku tak hezky. Tak, Smejky se ptá, jestli je teda Wasteland izometrický nebo top-down, protože Fargo se furt vyjadřuje nejasně. Z toho, co jsme viděli, tak si troufáme odhadnout a pozor, jako je to jako teď velký odhad, protože oni myslím dokonce říkali, že ještě nejsou přesně rozhodnutý. My jsme viděli izometrii. Ale mně teda připadalo, že jako jsou rozhodnutý, že to je izometrický. Teda. Já moc nesleduju teda to, co v těch diskuzích, jsme, to, co jsme viděli, tak bylo izometrický a řešili tam, jak bude daleko kamera. Ano. Bojiště, lokace řešili takhle, ale jestli tam bude nějaká mapa světa, po který se bude pohybovat, tak tam to možná bude jako 2Dčko jenom, že jo. Tak, Milda... Teď vás zabije, Fargo. To vás zabije, tak. Nechávám vybuchnout... My jsme to jako samozřejmě všechno... Sič. Co? Placosič, jo. No, že jsme to všechno natočili na kameru. Jo. Teď nás zabije, to všechno. Ale to bylo jako v pohodě, to bylo prostě jedna z těch hezkých věcí, že on s tím neměl problémy. A dokonce tam přišel v tu chvíli, podíval se, co jako natáčíme a říkal OK, jako fakt... Tam všechny kamery na vás zaměřený v tom studiu. Tak, Milda se ptá, jakou krajinu preferujeme ve hrách a menší nebo větší, a naráží tím, myslím, na poměrně zajímavý blog Dana Vávry, nevím, jestli jste to tady někdo čet. Před chvíli jsem to probíral na cigáru. A já jsem si to tady otevřel, že bych přímo teda vybral ty možnosti, co tam Dan uvádí, to znamená, jestli krajinu komprimovanou bramborovou, jak on to nazývá, kde je všechno blízko, to znamená taková ta nahuštěná, že prostě království a nedostupná hora jsou od sebe 15 metrů a tak podobně. Nebo realistickou krajinu, ve které se můžete podloukat hodiny, i když bude relativně prázdná. Nebo za třetí kompromis, takový menší mapu, která vypadá realisticky, ale je rozumně nějak zkomprimovaná. Jestli do té poslední možnosti padá třeba teď ten Skyrim, tak to poslední možnost. No. To je otázka, to si netroufám zadat. Já ono to, se to tak nezdá, že jo, když se potom podíváš na mapu Skyrimu, tak to je nahuštěný jako svině. Tam prostě no vlastně, jako všude něco. Právě já si myslím, že spíš možnost. Skyrim bere podle mě tu první možnost. Já bych řekl, že jo, že jo. Tam tím jedničkou jo. Myslí právě něco jako Skyrim. Okay. A já jsem teda rozpolcený mezi dvojkou a trojkou ve smyslu, že jak u který hry, že prostě myslím si, a to znamená, jak jsme tady říkali, jak hra vypráví příběh, tak já si dovedu představit, že to cestování tou krajinou, tak je to třeba je v Red Dead Redemption, jako spousta lidí, já jsem to jsem teda zrovna nehrál, ale spousta lidí to nemůže vynachválit skrz to a myslím, že i právě Dan, že sedneš na koně, projíždíš se, na druhou stranu je trojka. V tom blogu píše, že to je jakoby ta trojka. Jasně. No. Jako já, jestli jsem to dobře pochopil, tak to, co je ta dvojka, tak rozhodně ne. Jako jo? Takhle, jako, že prostě je to jakoby fakt věc, kdy prostě 5 minut budeš přicházet kvůli jednomu questu prostě k něčemu. Ale tam mi právě vadí spíš to rozdělení těch questů. Mě by nevadilo to cestování tou krajinou. Jako já chci říct, že vlastně mě baví cestovat prázdnýma krajinama, které jsou poutavě zpracovaný ve hrách, ale málo kdy mě baví. Já vím, jako já švihat tuším, to tam co tebe baví a vím přesně, že toho by mě nebavilo. No a na druhou stranu, jako víš co, mě by to nějak proto mi vyhovuje Elder Scrolls, byť teda to teda není správně příklad, že máš ten fast travel, že prostě někam musíš dojít teda si po svých, ale ve chvíli, kdy už potřebuješ jenom pendlovat, tak fast travel, jako, to je pro mě ideální. A do té trojky třeba spadá Far Cry 2, že jo? To tak docela jako odpovídá. Do trojky. Myslím, jo. Tak to je pro mě dost dobrý. Ale myslím, že Far Cry 2... Jo, ta trojka je asi jako tak...
To mi mě to vyhovovalo. Ono je to prostě tak rovno je tam naznačený, že to je kompromis, že jo. Každý si vždycky řekne, jo, tak bylo by dobrý něco mezi, že jo. Jako nikomu se podle mě nechce cestovat půl hodiny prostě s prázdnou krajinou. Já si vezmu třeba Gothic, ta trojka v podstatě v tomhle jsem byl jako strašně to, jo, protože to bylo dost obrovský a mně to přišlo strašně pak otravný, jako. To mi přišlo hrozně otravný potom jakoby cestovat přes poušť a takhle, když to jako kdyby to bylo chytře poskládaný ty questy, když to je náhodně, že fakt lítáte tam jako takhle, tak to je potom, byť potom teda tomu udělali ty teleporty, ale stejně než to, jako nebyl jsem z toho zrovna. Ale mě tam přijde, to, jakoby v tom blogu, co tam Dan jako naznačuje, jako, že nejde jenom o krajinu mezi třeba městama nebo takhle, to, ale jde i třeba to, o ty města, no, měřítko těch měst, a tak to mně připadá jako dobrý, jo, že to tam chce udělat tak, že prostě, když je to město, tak je to fakt město a ne vole, 5 baráků tyjo, a někde 10 lidí. Jako. To mě jakoby, zrovna tam bych jakoby ty kompromisy jako nedělal a to on asi ani nechce. Jakože on chce udělat velký města a řeší spíš tu věc jakoby mezi nimi. Jako, tak... Mě teda ještě tady někdo zmiňuje Just Cause 2, jak se mu jako líbilo ty proporce toho světa a mě přišlo zajímavý, že vlastně Dan tam u toho článku měl takovej zajímavý ne graf, ale prostě porovnání velikostí herních světů různých her. A já jsem úplně čuměl, že Just Cause bylo výrazně největší, jakože to a já si ne, nepamatuju. Tam byly ještě pak ty onlineovky, ono teda tohle, jo, to není no, obrázek to, od Dana, tohle je obrázek. No jasně, ale jakoby Just Cause bylo větší než ty onlineovky. Cože? Just Cause bylo větší než ty onlineovky. Než některý. Největší bylo Loto. Největší okay, bylo Loto. Ale prostě bylo to tam jako, obrovský. Jako... Jakože kurevsky největší, jakože ten měl asi 60 tisíc metrů čtverečních. Lotro. Ale chci říct, jako záleží taky, čím tou krajinou cestuješ, protože v Just Cause prostě můžeš udělat takhle, máš na maličku tryskáč a letíš si, jo. A já si nepamatuju, že bych v Just Cause jakoby byl naštvaný, že musím nějak zdlouhově cestovat, takže... A Daggerfall tam byl teda, jakoby z offline. A tam je zase ten fast travel, no. Což je to strašně závisí na těch prostředcích, že jo, co tam jsou právě. Takový to pěšky. To je děsivý. Tak, pak tady máme od Mika Mage, který navazuje na zmínky o... To bude Fargo, co? Ne, na Maxe Payna. Jestli... Jaká jakoby je jako role, ono to není úplně definované jako otázka, se přiznám, Miku, promiň, ale teď se to snažím nějak rozšifrovat. Jaký je místo střihových scén, animaček nebo takhle, tak ve hrách a jakoby v hratelnosti, protože zrovna Payne, ta trojka je fakt typ hry, kde 3 minuty koukáš na animačku a pak třeba minutu střívíš. Ne vždycky, ten poměr se tam hodně střídá, ale jako fakt tam byly momenty, to je taky jedna z mých prostě vítek, kdy opravdu jsem tam jako seděl a naprosto mě pozoroval něco, co mi přišlo úplně pitomý, kdy bych zrovna chtěl i třeba střídat. Mně přišlo jakoby divný, jak to tam bylo vlastně rozmístěný, jakože podívám se klidně na příběh, ale teď zrovna jsem byl prostě takový jakoby rozvrkočený, že tam byla nějaká super akční pasáž a oni mi ji najednou vezmou, jako kdybych... To je jakoby, myslím si, že úloha, jestli jako ta otázka je položená tahle animaček a těchto věcí, tak jako správná animačka, může jich tam být klidně hodně, ale nesmí to být animačky, který by si chtěl hrát. Jo. Tečka. Dobře řečeno. Evidentně si to řekl za všechny teďka. Takže v tom případě přejdu na Torleifa, který tohle navazuje na Far Cry, respektive navazuje to na nějaký zmínky, které já jsem teď měl v nějakém článku, už nevím o čem. Jo, o Spec Ops. Je to otázka na tebe, Pavle, ty jsi to tady už no, nějakým podcastu. No, já to nebudu říkat. Nechceš to? Ne. Okay, ne. Sorry, jako vím, že... Tak v tom případě to přeskočíme. A je tady Eddie. Eddie se ptá, jak to vypadá se spoluprací s Dota2.cz, Martine? Právě volají. Sorry. Z Dota2.cz myslím, že to nevypadá nijak. Myslím, že tam se ty kluci rozhodli, že do toho nepůjdou nakonec. Takže tam asi jakoby nic nebude. Uvidíme, jestli se třeba nějak nerozmyslejí časem, ale jako už to tam vypadalo, že se prostě dohodneme a nakonec si to nějak rozmysleli a samozřejmě celá ta spolupráce jako s Games Fanatics je úplně prostě dobrovolná a volná a vždycky jsme chtěli, aby se jako rozhodnul celý ten tým, co vždycky ty fanstránky dělá, ne, aby to rozhodnul vždycky jeden člověk a ostatní na něj jako byli nasraný z toho týmu, takže tam se nějak oni domluvili, že prostě to zatím nechtějí, takže nějak, já si myslím, že to asi nedopadne teda. Jasně. A pak se Eddie ptá, jestli budeme ještě nějak rozbírat gamepage, protože já se přiznám, že jsme to tady vlastně v minulém díle nějak řešili, že si to možná necháme na tenhle díl a jestli se k tomu chceme teďka nějak vyjadřovat. My jsme se o tom dneska bavili s Petrem, jestli jakoby gamepage dneska zařazovat nebo ne a je to takový blbý to jako...
říkat konkrétně. Ale každopádně chtěli jsme, aby, když se budeme bavit o GamePage, tak aby tady byl host, který se nějak na GamePage podílel. Takže teďkon to budeme nějak vyjednávat a možná třeba příště nebo přes příště, prostě v nějaký, až s nějakým hostem, aby jsme tady fakt jenom nekafrali, prostě jenom naše názory na to, jestli to je dobře nebo špatně, ale aby jsme tady měli i někoho, kdo se na tom prostě teďkon aktuálně podílel v poslední době. Ideálně a třeba, a třeba se nám do té doby povede, ne Sounde, ne, ale... To jsem čekal. Jako, já jsem věděl, že jako, když tenhle vtip neuděláme my, tak ho udělá někdo na chatu. Ale možná, že se nám do té doby povede dostat i nějaký lepší vyjádření z České televize. Jako, pořád to nevzdáváme a pořád se tam snažíme se dohodnout s někým, aby jsme prostě udělali třeba nějaký rozhovor na to, na tohle téma. A pořád teda nikdo s náma nechce moc mluvit. Jo. Ideální by bylo sehnat někoho z České televize a někoho z GamePage a Fight Club. No. A ještě replay do toho. Jako to... A teď jsi mi nahrál teda na úplně poslední otázku, kterou tady mám vykopírovanou od Ardikyho. RD Klíč. Je pro vás herní pořad replay nebo Indian přínosem? To je takový hodně obecně definovaný. Jako jak přínosem? Jako... Čtu, jak je to tady napsaný. A sleduju ho... Nevím, já si myslím, že přínosem jako prostě pro herní scénu, jestli ty pořady mají nějaký... Jo, tak to rozhodně. Tak určitě. Já zase můžu říct, zopakuju tady trochu svoji zkušenost, prostě jak jsme se tady o tom bavili minule, že jsem vlastně Indiány a lidi kolem toho potkal poprvé osobně při tom komentování z těch tiskovek, co jsme dělali společně. A inspiroval mě to k tomu, abych se teda podíval, jak Indian vypadá, protože jsem ho naposledy viděl ještě v takových těch velmi undergroundových časech gaučových. Kdy prostě nějaký lidi sedí na gauči, povídají si, na to se nedá koukat. A pustil jsem si Indiana a upřímně psal jsem potom Filipovi Kraucherovi, aniž bych po něm něco chtěl, tak jsem mu napsal, že si myslím, jako překvapilo mě, jak to, na nějaký úrovni to dělají. A byť chápu spoustu kritiky, která jde jejich směrem, tak mi přijde, že ten pořád jako z toho tria, co tady byl, tak mě osobně byl nejsympatičtější tím nějakým jako celek. Ale to neříkám, jestli si myslím, že je přínosem. Já myslím, že každý pořad, který funguje a jde někam oficiálně, že je super, že prostě replay jde na primě, že to má nějakou prostě sledovanost a že prostě zase Indian pokrývá podle mě i trošku jinou cílovku, tak je přínos, jo. Určitě. Jako já se dívám jako na, nebo tak replay sleduju většinou přes Gamesy, až jasně. Tím týden zpoždění, protože si na to většinou v sobotu odpoledne vzpomenu, ale jako připadá mi prostě, že na český prostředí jako, já vůbec si myslím, že jako, a to se týká i třeba herních webů a i časáků, jako že prostě lidi jsou tady dost jako kritický k těm herním médiím, ale myslím si, že na to, co tady máme, jako na takovouhle zemičku, tak je to jako fakt dost paráda, jo? Když se prostě člověk pak občas baví s lidma z jiných zemí, jako, že tamhle fungují dva weby a v televizi nemají vůbec nic a časáky už dávno zkrachovaly a takhle, jak si myslím, že jako jsme tady na tom pořád ještě jako hodně dobře. No? Takže já jsem jako taky rád za a už jako z logiky věci jsem rád za každou zmínku o hrách, prostě v jiným, mimo ty média, který se tomu věnují, jakoby teda mimo ty specializovaný. Petře, ty nějak sleduješ tady tuhletu scénu jako vývojář? No, jako ty na tuto v podstatě televizi nebo na ty pořady zas tak moc čas nemám. Pre Filipa, jak jsi říkal, toho znám osobně. Ten se jako těžce vyklubal v podstatě ve strašně šikovného člověka. Takže občas je pustím ten Indián, jo. To samý občas u vás pustím replay, to samý jsem si občas pustil GamePage, ale občasně jenom. Jakoby. Ale myslím, že každý je jako byl nějakým přínosem, protože každý byl trošku jiný, v každém bylo trošku něco jiného. A to je dobře. A tak to má být. Tak a tím skončíme otázky, které přišly ať už do e-mailu, nebo teď do toho chatu a podíváme se na soutěž z minula, kdy jste se chlapci ptali, z jakého roku měla být Danova hra s leparkůrem. Odpověď byla 2025 a vyhrála Eva Unger. Ale nevím, co vyhrála teda. Počkej, o co my jsme... Jo, vyhrála encyklopedii nějakou neprodejnou, co jste přivezli, Assassin's Creed. To je bláho.
Pěkný, tak to je fakt jako, to je fakt hrozně dobrá cena, to jako Evo gratulujeme. A nová soutěž bude taky jako o věc, která byla propašována z E3. A to sice o takovou jako kartu velikosti kreditky, trošku tlustší než kreditky, Star Wars 1313 a je to fleška. Asi ta jenom 1,6 giga nebo tak něco, ale je to prostě takovýhle. Ale je to karta, takže se dá dát dobře do peněženky. Jo, tak přesně tak. Já jsem tam dostal podobnou. Ty máš tenčí, ty máš lepší. A mám jí takovou v peněžence a doufám, že to je první fleška, kterou nestratím. Jako, jo, jsem zatím všechny postrácel. A já tam napsaný ještě vip.lucasarts.com a 2 gigabajty to má. Super, no, tam myslím, že je to jako dobrá cena. A tuhle tu kartu vyhraje ten z vás, kdo správně odpoví a bude vylosován na otázku, jak se jmenovala příšera, která žila v genetické zahradě 1 pod podlahou. Padlo to tady relativně před chvílí, takže ten z vás, kdo správně odpoví a Petr Poláček ho příští týden vylosuje, tak dostane tady tu 1313 Star Wars 2-gigovou flešku. A to by bylo pro Fight Club 83 všechno, takže se hezky rozloučíme. Loučí se s vámi tady hlavní ekonom Games.cz Martin Bach. Naschledanou, těším se opět na viděnou a naslyšenou. Samozřejmě se děkujeme Petrovi, že přišel. Bylo to krásné. Díky moc a ahoj. Loučím se já, ale ještě neutíkejte, protože je tady Lukáš Grigar s 83. pravidlem klubu rváčů, které zní... Nejlepší skript je JavaScript.